Dovolte mi, abych vás tady přivítala na další díle listování. Jsem moc ráda, že sem chodíte a že jste dneska přišli. Je to hrozně hezký koukat na plný sál. A zároveň mi dovolte, abych přivítala našeho hosta, který je velice vzácný. Mně určitě. Protože jsem si vymyslela, že ho pozvu a pořád jsem se odhodlávala, až jednou přišla vlna a tak jsem to zkusila a ono to vyšlo. Takže mi dovolte, abych přivítala Marka Hermana. Já jsem moc nedělala velký úvod, protože nám to všechno to řeknete sám. Aha. Ono to je lepší, že jo, o sobě mluvit, že jo. Tak jestli se posadíme. Tak jo. Já jenom poprosím, Jiřo, nehučí ten mikrofon moc? Hučí. Je moc na hlas. Tak povídejte za tím vy. Něco říkejte. A nebudu dnes a nezvládám to bez mikrofonu. Slyšeli byste mě? Takhle byste mě slyšeli. Tak co mám říkat teda? Tak třeba... kdo jste? Já jsem spisovatel. Já jsem vlastně vystudoval pajdák. Já jsem učitel, ale mám takovou prapovinovou kombinaci vystudovanou, že se vlastně to nemůžu nikdy ani přiznávat, když si to přiznám, tak je z toho zle. Já jsem tělocvikář. A co je na tom špatného? No, tak tělocvikáři mají špatnou pověst. Jo. Tak už na fakultě jsem to viděl, no. Oni nás brali jako s despektem a jo, tělocvikáři, prostě smotané švihadlo místo mozku. Velká kabela, mokré vlasy a tak. A já jsem miloval porce pohyb a sport a já bych normálně fakultu nevystudoval. Kdybych se nemohl hýbat. A druhý, já hledal jsem co k tomu byly takové zeměpis, to mi nikdy nešlo. Biologie, to jsem neuměl. Brana východ, to jsem nechtěl. Tak mi zůstala občanská nauka, jo. A to není nic špatného? No, paní profesorka Šindelová, když se mě ptala, jakože, tak co jsi teda vybral a já, no, občanskou nauku. Ona učila občanskou nauku. To nemyslíš vážně. No, nikde neříkej, že jsem tě učila já. A já jsem si to opravdu vybral jako znouzecnost, protože pak jsem zjistil, že tam je psychologie, že tam je filozofie a strašně mi to sedlo dohromady. A potkal jsem tam moc zajímavé lidi a jednak dějiny filozofie, to by úplně uhranulo. A já jsem fakt začal poprvé v životě studovat. Mě to fakt bavilo. A v páťáku jsem vlastně potom potkal doktorku Linkešovou, taková mladá žába tenkrát byla a ona přišla asi v listopadu a říkala, já jsem Linkešová, budu vás učit jako teorii seberozvoje a jenom tak náhodou, protože je to nesmysl, ale jen tak náhodou, kdyby z vás někdo ještě neměl jako diplomovou práci, tak mi řekněte, možná bychom mohli to dělat u mě. Nezačal ještě někdo a všichni, já jsem nezačal, že jo. Říkal jsem tam si dělal jako skrupelí, pak jsem za ní šel. A ona mě přivedla k sebepoznání. Já jsem dělal diplomku na sebepoznání a seberozvoj a tenkrát norma byla 45 stránek. Já jsem měl 220 strán prostě té práce a pořád se nemohl skončit. A ona vždycky říká, mě se to strašně líbí, to, jako, co píšete a já to potom tam přečíst tátovi. Jako. A jako tak je mladá, talentovaná, dá to přečíst tátovi. Prostě. Takže pak jsem zjistil, že doktor Linkeš je šéfem katedry pedagogiky Univerzity Palackého. Prostě celé prostě fakulty nebo univerzity. A on to dala přečíst, on mě to napsal posudek. A náš proděkan, když tu práci viděl a viděl, kdo mi na to psal posudek, tak jsem mu takhle jako roztřásl ruce. Nenašel tam ani jednu chybičku, protože nemohl. Že? A vlastně mi definitivně tím přivedla k sebepoznání, k seberozvoji, psychologii, tenkrát jsem to ještě nevěděl. Já jsem ho začal učit na gymnáziu a tam jsem učil občanku a já jsem chtěl to dělat jako nějak jinak. A nevěděl jsem, jak to udělat, tak jsem potom v jedné třídě, kterou jsem měl rád, jsem říkal, kdybyste chtěli, tak prostě přijďte na seminář jako odpoledne a když nepřijde nikdo, tak nepřijde nikdo a kdybyste přišli, tak prostě, tady máte papír a hotovo. A třepal jsem se dva dny, jestli tam někdo přijde. No a přišlo 12 děcek a potom začalo chodit 18, a potom 20, potom 30, pak 50,
pak 80, takže já jsem měl 4 vlastně po 20 každý týden jednu skupinu. A pak jsme začali prostě na víkendové sebepoznávačky a všechno to vlastně začalo. Jako s dětma z Gimplu? S dětma Gimplu, no. To bylo tenkrát vlastně, nevím, jestli si to můžete představit, ale to byl rok třeba jako 90, nebo 91, 92. Takže já, když jsem tam měl... To si úplně pamatuju. No. Jaká sutínka to byla, jo? No, já jsem potom neznamu se obhajovat, že jo? Mě staří kantoři říkali, musíš si uvědomit na které straně si. Jsi si s náma nebo proti nám. Takhle to tam jako bylo. To byla vlastně komunistická škola, tenkrát všechno bylo komunistické. Takže já jsem dělal tyhle semináře a pak mě to potom bylo dál. No a jak jsi se dostal k tomu psaní? Nebo předpokládám, že jsi skončil učit na gymnáziu? Jo. Já jsem měl štěstí, já jsem dostal nabídku z Open Society Fund. Vlastně nevím ani proč, mě viděla nějaká vlastně manažerka z toho projektu učit něco. A jestli bych nechtěl učit do Bratislavy. Do Bratislavy, já jsem nekrát byl v Ostravě. Takže já jsem si vyjednal, že budu mít pátek volno, to byla velká výsada. Vždycky jsem ve čtvrtek večer sprintoval jako na vlak, měl jsem v Brně 15 minut na přestup a pak jsem měl do Bratislavy. Já jsem za rok, první rok tam odučil asi 60 seminářů. To byla, já už bych to třeba dneska nazval, strašlivá dávka. Já jsem se tam okolo opravdu vyučil, té lektořině. A já jsem vlastně, tenkrát zase nebyly kopírky, nebyly dataprojektory, nebyly flipcharty. My jsme všechno vlastně učili z patra. Takže já jsem si jako vždycky dělal poznámky a měl jsem jako jeden papír, pak 2 A4, pak 3 A4, pak 5 A4 a pořád jsem to zhušťoval, až vlastně ti lidi přestali úplně stíhat a vždycky v neděli večer, co to jako, to je strašně moc těch informací, tak nám to nějak jako napiš, nebo nějak, napiš. Takže jsem dostal nabídku, abych to napsal a vlastně mi to ani nenapadlo, že to dal napsat. Já jsem všechno, co jsem věděl, jak jsem napsal. Ta knížka se jmenovala Možná, že málo pečujeme o své vztahy. Uh-huh. A jak už tak bývá, tak ten název hlavně povídá sám o mně. To nebylo jako o vztazích. A vydala mi to vlastně Nadace. A potom jsem mu zase učit na fakultě v Olomouci a tam to bylo vlastně to samé. A já jsem studoval v Brně a mě to tam strašně štvalo, protože těch dobrých věcí tam bylo strašně málo. Já jsem si říkal, napíšu dobré skripta, tak aby prostě si fakt něco jako ti lidi dověděli. Ne, že tam někdo bude opisovat to, co jsi už obsál a definice, a je to k ničemu a pozornost, vědomé zaměření subjektu na objekt a dělí se za A, za B, za C, prostě nesmysly. Tak jsem takovou napsal skripta, jmenovalo se to Vybrané kapitoly z pedagogiky a psychologie pro studenty středních a vysokých škol. To je moc pěkný. Pěkný, já jsem to. Když se na to dívám, to bylo přes, říkám, tohle se nemůže jmenovat, tak jsem říkal, tak a já jsem takrát hodně četl Berného, Erika Berného. Tak jsem řekl, tak já tomu dám, najděte si svého Marťana. Že to bylo hodně o sebepoznání. A dal jsem to na redakční radu a oni se tam radili a pak teda, že mi to vydají. Tak já jsem měl radost, tak jsem jako čekal měsíc, dva, tři. Takovým tím způsobem, kdy každý den běháte ke schránce, jestli už tam bude, děláte jakože nic, zase nic, zase nic. A po 4 měsících už jsem se fakt jako nazlobil a tak jsem volal na fakultu, ne, že už to bude, že už to bude. Asi v tiskárně nějaké problémy, tak jsem volal jako do nakladatelství fakultního. A tenkrát vám vzal nějaký docent Mazal a říkal, dobrý den, já jsem Marek Herman, já tam mám jako na vydání v skripta. Už měli vyjít a pořád nevychází, my tady celá rodina na to čekáme, když to jako vyjde. Už se mi všichni ptají. A on, to já tady nic nemám, říkám, tak možná došlo k nějakému komunikačnímu šumu. A on, k šumu asi těžko, to je maximálně tam na fakultě bordel, jako jo, tímhle slovníkem. Ale sice tak přijďte za mnou a můžeme se nějak domluvit. Tak já jsem se jel do auta, tenkrát byl v Brně. Jel jsem za ním a domluvali jsme se, jak to vydáme nebo nevydáme. Fakt to bylo těžké tenkrát, jo. Pro mě ještě taková bariéra. Já jsem měl pocit, že když někdo napíše knížku, že to je pán Bůh. Jako, že fakt vydat knihu je hodnota. Jsem k tomu byl vedený od mala, že knížka. A když jsme spolu mluvili, tak mi zazvonil telefon a volal mi pro děkan, pro vědu a rozvoj. Takže teda sedí na té redakční radě a že mi teda volá a že jako dobrý docela. Jenom ten název, že se jim jako nelíbí. Jako. Která část toho názvu se vám nelíbí, pane proděkane? No ta spodní část, že se nám nelíbí, jo? Že když děláme pryč, to je to Martinovi, že jsme akademická půda, tak to jako dobrý. A já jsem vlastně ho neznal a říkal, víte co, už toho mám dost. Já jsem to psal rok a půl, jsem se úplně ztratil zase jako z povrchu zemského
A já říkám, ta knížka, že je dokonalá, ale na té knížce nezmění nikdo ani slovo. A jestli se vám to nelíbí, tak to vlastně nevydávejte. A ten Farda mazal na mě tak samé dívárko. Ty se mi líbíš, vole? Pojďme si říkat, že to vydám, jo? A to jo, tak mi to vydá. A vlastně se hrál tu roli v tom, že mi to opravdu vydal, že to byl zázrak. Já jsem fakt jako o tom čekal, až to vyjde, ale chtěl jsem skripta. Já jsem chtěl skripta, prostě opravdu bílé, bílou plachtu. Nevydávej to jako skripta, to nikdo nebude číst. Ne, já chci skripta. Tak jsem vydal skripta, že on se prodával dobře. A on prostě prodal 1000, a pak 2000, a pak to přestal. A on říká, já jsem to říkal, ty pitomče, vydej to jako knížku. No, já jsem nechtěl, a pak jsem teda, jo, takže knížku. No, a pak se to rozhodl, že tu knížku. Knížka je vlastně přístupná všem, skripta ne, ale takže pak to, takhle to něco čelo moc. Já bych jenom uvedla na pravou míru, že teda to je tato oranžová knížka. Najděte si svého Marťana, co jste vždycky chtěli vidět o psychologii, ale ve škole vám to neřekli. Je to, není to inspirovaný trošku název od Fujuma, co vás naučili v mateřské školce? Popravdě asi jo, já jsem teď, když to říkal, říkám, aha, to mi nějaké povědomé to název, ale je to, ale vlastně mě fakt to zlobilo, já jsem základku protrpěl jako zvíře, potom střední školu jsem prochodil se svou ženou, tak jsem prostě nevnímal, ale to vždycky bylo odpoledne a pak už byl večer a hlavně jsem čekal na vysokou školu a já jsem pořád čekal, že mi tam někdo něco řekne. Pořád jsem čekal, hlavně na psychologii a pořád nám tam nikdo nic neříkal. Mě to fakt nazlobilo, já jsem odešel navstekaný. Já jsem si přísahal, že už nikdy nevrátím do školy, už mi nikdy se nenechám z ničeho zkoušet. Od nikoho. Že to bylo fakt ponižující. My jsme třeba z občance museli umět na paměť celé osnovy. Jo. 5., 6., 7. Přišla docentka Procházková a řekla takže 6. třída, červen. A já jsem řekl, že vývoj dělnického hnutí v Rusku. A já jsem poprvé, jako se spouzal, říkal, že jsme první část, jsme na dobrou druhou část, takže osnovně říkal, ne, já to neumím, paní docentko, já se to učit nebudu, nejsem prostě robot. Odchod a ven. Byla jedna zkouška, kdy mě vyhodili, tak jsem to fakt potupně naučil, pak jsem to potupně odříkal. Já jsem odešel na vztekaný z té fakulty. Já jsem potom, když jsem stoupil, jsem vždycky chtěl učit na gymnáziu a to se mi potom povedlo, protože vzoru okolností tam prostě pohledali těho cvikáře. A já jsem chtěl hlavně tu občanku, že jo. Já jsem přišel do třídy, já jsem s hrůzou zjistil, že vůbec nevím, jak mám učit. Je to vlastně, že mě vůbec nic neučili. A byl jsem strašně nervózní a já jsem zjistil 1. září, že vůbec neumím zapisovat do třídní knihy třeba. A nás to nenaučili. Já jsem tam s hrůzou, třídní kniha, tyhle, co budu dělat, třídní kniha. Tak jsem to otevřel, aby se jako neřekl, někde, bylo to září, tak někde na leden, tam jsem něco zapsal někam a zavřel jsem to. Tak, vítám vás na první hodině a tak, jo. A když jsem po asi 2 týdnech už jako vyčerpal všechny historky, jako všechny frky a všechno, tak jsem chtěl začít učit a já jsem fakt nevěděl, co mám dělat. A nešlo mi to. Některý třeba úplně samo, některý asi vůbec ne. A já jsem byl jako fakt mladý talent, já jsem to strašně, vždycky jsem běhal v pondělí, jestli někde nesuplou, jo, suplou někde, tak jsem to učil. A viděl jsem vždycky za 10-6 na kole do školy a za 10-6 zase zpátky. Ale nešlo mi to. Já jsem se ptal těch kantorů, kteří mě učili na to gymnáziu, jak se to dělá. A s hrůzou jsem zjistil, že on to taky neví. Oni to prostě tak zkoušeli něco intuitivně, no tak to víš, ale mysleli si, že si prostě stoupnete před děcka a že začnete něco říkat. A že to je učení. A to není učení. A my jsme potom asi o 6 let později, 7, já jsem odešel a dělal jsem znovu v Open Society Fund. Ale program Začít spolu, který byl zaměřen na mateřské školy. Já jsem odjel na stáž do Washingtonu, tam jsem nějakou dobu byl, tam jsem si ty věci naučil, pak jsem se vrátil zpátky a potom to normálně se objevil vesmír, jak se to dá dělat. Samozřejmě si musel ty věci přefiltrovat, že ta Amerika je bohužel úplně někde jinde než my a myslím si, že špatně, ale tohle tam dělali dobře. A malinko jsem tam štrechnul i první třídu. A teď si představte, že první třída dětská. Přijel do třídy, tam je prázdná třída, uprostřed jsou lavice, židle a materiál k výuce. A je tam paní učitelka, která dostane výcvik a řekne, tak děcka, jak si to tady zařídíme? Tady budete 4 roky, pojďme se domluvit, jak to budeme dělat. Jo? A když jsem si vzpomněl na tohle, když děláte supervizi a ty prckové tam jako tohle dělají
ten program byl fantastický, akorát nám docházely učitelky. Protože oni unavené, nemocné, odpadali, nestíhali a ty děcka hladové pořád chtěli víc a víc. A když jsem to porovnal s tím, že jsem stál před třídou a vlastně jsem jenom mluvil a všichni tam to mluví a ta špatná zpráva je, že 70% kantorů to dělá do dneška. Oni přijdou a mluví jen. A já jsem před rokem a půl přestal jezdit, dělám přednášky pro maminky, nebo pro rodiče, ale hlavně pro maminky. A potom pro učitelky mateřských škol, to je moje cílová skupina, pořád, každý týden vlastně. Ale jezdím i do sboru, jezdil jsem. A před rokem a půl jsem řekl, že už do žádné sboru nikdy nepojedu. Protože jsem byl úplně zlomený, otrávený, demotivovaný, protože já jsem přijel do Opavy, takhle večer, byl plné kino, a vy říkáte nějaké věci a ti lidi jsou jako spokojení a nadšení. A pak přijete druhý den do zborovny, říkáte úplně ty samé věci. A ti učili tam sejde, která je mě, tak jo, ale... Už toho vadu odejde, jako jo. Protože ve čtvrt máme kuře z rýží, ale... A fakt to neumí. A teď po covidu dva roky, teď byla Česká škola inspekce dělala výzkum, my jsme si všichni zažili, že děcka toho mají strašně moc informací a zbytečný. 73% kantorů před asi 3 měsíci výzkum České školní inspekce, 73% kantorů nechce z toho učiva odebrat vůbec nic. Takže pro mě skončili, že jsem je odepsal, 20% kantorů hluboce sklání a těch 70 nebo 73%. Já s nima nejsem nic společné. Opravdu to je šílené, co tam se děje a jenom teď já už vlastně, když mi někdo zeptá, co s tím, já řeknu, nespoléhejte na stát na výchově, ve vzdělávání, nikdy. Máme fantastické učitelky mateřských škol, opravdu jako na vysoké úrovni. Ale ta základka, ta druhý stupeň. Tak bylo to těžké s těma dětma? Ne, když to umíte. Já. A ještě tam přijedete a já vám řeknu, jak se to dělá. 22, protože já jsem taky nevěděl. A tam je technologie, tam je postup. Musíte udělat. Raz, dva, tři, čtyři, pět, když to uděláte, rozběhne se vám každá skupina. A oni to nechtějí slyšet. To je moc práce. No, takže tam je problém, takže ta knížka vznikla, protože jsem byl nazlobený a myslel jsem si, že když to napíšu, že to všichni budou vědět, ale oni to nečtou. Čtou to ti, co to nepotřebuje. To je voda. Já jenom ještě řeknu, já teda držím třetí vydání, který se mnou už nějaký pátek je, ale těch vydání je asi 8. Myslím, že 14. Dokonce. Já jsem jako poslední informaci, co jsem jako našla na internetu, takže asi 100 000 vydání. Je to tak, ne? Takže ta knižka je docela jako dost mezi lidma, takže by se to možná trošku mohlo hnout. Protože ten Ferda Mazal, když se to prodalo 8 000, mi říkal, hele, tak napiš další knižku, to už se víc prodat nebude. Já jsem si vzpomněl na příběh o Baťovi, nevím, jestli ho znáte. On poslal dva klučiny do Afriky, jestli by se tam dali prodávat boty. A ten jeden mu píše telegram, že šéfe, tady se nic neprodá, tady všichni chodí bosky. Jako. A ten druhým se říká, rychle tady postavme to, tady všichni chodí bosky. Jako. Takže já jsem se k tomu potom postavil jako ten druhý. A říkal jsem, jestli to koupilo 8 000 lidí, tak prostě jeden, teprve to začne. A našel jsem si vlastně, on nechtěl, a tak jsem si našel knihu Zlín, kterou já jsem znám, moje bývalá žena tam pracovala v knize Zlín, máme spolu moc hezký vztah, tak my to vydáme. Tak jo, tak mi to vydejte, uděláme prostě pořádnou už nakladatelství, nebo je to šuchtu, muchtu, někde tam takhle v Olomouci. A oni, tak jo, tak jsme se vydali, že to v září vydáme a jenom formálně, že by na to dali nějaký odborný posudek. No tak jasně, tak to bude to odborný posudek. Za 14 přišel takový mail, takový, že od šéfa knihy Zlín, že Marek Turňák, že předtím psal jako Marku a to. Vážený pane Hermane, my jsme se rozhodli tu knihu nevydat z hlediska VVV a přikládám odborný posudek. Jo. Já jsem to otevřel a ten posudek, to jsem si teda to fakt vyrostl. To bylo opravdu tvrdý odborný posudek, že v tom je to špatně. Já jsem říkal, tak tohle si se někde dostane, tak ode mě si ani kurku, prostě pes nevezme a odmítli mi to vydat. A moje bývalá žena řekla, tak si to vydej sám. Jak sám, nebo to jde, no, tak tady máš číslo na tiskárnu, a tady máš číslo do kosmosu a domů se s nima.
A já jsem vlastně s hrůzou zjistil, že se dostanete na práh, kdy se rozhodnete, že to není moc peněz, ale není to ani málo peněz. A vy vlastně hned poznáte, jestli té knížce věříte nebo ne. Protože ta bolest se jmenuje 150 tisíc. A vy buď tu bolest jako podstoupíte s tím, že už je to pryč. A už... A nebo se to prodává. A já jsem teda zvolil to, že jsem teda to dal ty peníze a poslal jsem to do Kosmasu a paní Kuličková mi volala druhý den. Říká, pane Herman, nám tady přišli vaši Marťani a my máme jako dost místa ve skladu, ale 5000 knížek, zvážil jste to dobře? Já jsem říkal, no tak my jsme se takhle domlouvali. Přece. A on říkal, no to jsme se domluvili, jakože vy vydáte 5000, ale než je nám tady všechny přivezete. A tak říkal, tak je tam nechte třeba měsíc a pak já to už tak odvezu někam a nachopím, ale místa dost. A ona mi za týden volala, já jsem se šel koupat zrovna ve Františkově lázních souhladu a ona mi volala, pane Herman, jsme čtvrtí. A kde jsme čtvrtí? No, jako na našem žebříčku. Oni to znají. A pak mi volala za dva dny jsem v Ostravě. Jsme druzí, pane Herman, jsme druzí. A vlastně ta knížka se chytla a začala se hodně prodávat. Takže pak vyšlo druhé, třetí, čtvrté, 19. a oni tomu říkají vlastně v Kosmosu everseller, jakože to není bestseller, ale everseller, takže už si to bude prodávat navždycky. Tak nejak dlouho, paní Kuličko, ale navždycky padá. Mě tady ten příběh připomněl příběh pana Kmenty. Mm-hmm. Kmenta si taky vydává knížky. A tak mě úplně stejně to vypráví, že ta hranice té důvěry a toho, jak odejdou ty peníze. No. A pak koupí to někdo? Je to a je to, já mám vždycky deprese, když jdu do Luxoru na Václavák. Tam je 38 tisíc knížek. Já vždycky se na to prodává člověk dívám, říkám, trošku se o tu moji knížku musíte starat, musíte... Já bych ji tam nenašel, ale je to obrovský jako výběr, obrovská konkurence a já jsem vlastně ty skripta, když jsem jako vydával, tak já jsem je vlastně nechal jako ještě jsou asi 200 kusů vytisknout ve středisku informatiky a služeb, pak jsem tam dostal takové modré, co to je, ne kolečka, ale vozík takový modrý, a to by to naskládali a mě dávali, aby to nebylo úplně blbě, že to jsou bílé stránky, tak mi na některé dali fólii. No ale já jsem myslel, že byla žlutá, tak jsem měl žluté fólie a pak mi volali do školy, že žluté fólie došly, pane Herman, co budeme dělat? Tak tam dejte zelené, ty nemáme, my tam dejte, tak modré, no tak tam dejte modré, nebo tam dali modré a pak mi volali za dvě hodiny, že modré došly, jako, tak se já jsem měl žluté, modré a červené fólie, prostě strašné. A tak jsem si to na tom vozíku vzal do školy, že jo. Prodával jsem to za 39 korun, protože se mi to zdalo 40, je moc, to je moc. A v jakém roce vyšlo to první vydání? 2006. Jo, počkejte, vy máte ty skripta? Tak to jsou ty skripta, no. Tak 2006. No, tak 2006. Takže to je... Pojďme trošku natuknout, co je vevnitř, jaký poklad, třeba někdo nečet. Já to řeknu trošku proti sobě. Já jsem prostě... Dneska je hodně populární, já jsem to zrovna poslouchal v rádiu. ADHD, víte, co je ADHD? To je jako porucha, kdy vám funguje špatně serotonin v mozku. To znamená, že máte moc plynu a málo brzdy. Jo? A potom zase máte moc brzdy a málo plynu, to úplně vypne. Během vteřníka nevíte kdy. Jo, že ADHD třeba vůbec neumí odhadnout čas. Vůbec prostě. Time is always enemy. Čas je vždycky nepřítel. Takže děcko se ztratí a pak se na něho se objeví. Nebo ty mi popsala jedna maminka, že Daneček ho psal do školy. A říká, Danečku, kde máš tašku do školy? Jo, v červnu. ADHD. Jo? Úplně jako mimo a to. Já jsem ADHD. Takže já, když jsem to psal, jsem se úplně ztratil. A vlastně všechno, co jsem dělal, jsem tam napsal. Bylo strašně jednoduché. Jsem se prostě ponořil a věděl jsem, že já jsem chtěl... Já jsem měl vlastně starší rodiče a oni mě nechali vlastně na pospas tomu životu, což bylo dost těžké a zároveň výživné. Takže já vlastně jsem vůbec nevěděl, jak funguje život. Já jsem prostě nevěděl základní elementární věci. Jsem všechno musel objevit. A takhle jsem to objevoval vlastně jak funguje.
hlava, jak fungují vztahy, co jsou to emoce, co jsou to potřeby a jak fungují potřeby. Já jsem se vlastně snažil, abych tomu životu porozuměl, tak aha, tak je potřeby, aha, takhle. Takže jedeme po základní, proč se lidi chovají, jak se chovají? Proč vy děláte listování? Proč vy tady sedíte? Proč sedíte tam, kde sedíte? Proč jste přišli s těmi lidmi, co jste přišli? Proč máte lidi tyhle vary? Co tady vlastně děláte? A teď dostanete se k vnitřnímu motivu, že? Jako k puzení, k chtění. Kde se to chtění bere? Proč se tak bere? Proč se někdo chová takhle, někdo se chová takhle? Proč si lidi ubližují ve vztazích? Já jsem potom vlastně tu základku protrpěl jako zvíře. Protože vlastně ADHD, já když si vlastně dáte volumen z 50 na 110, tak vlastně vidíte, jak já vnímám zvuky a opravdu slyším všechno. Takže já, my tady prostě proletí moucha, mě to zaujme a musím, já mám, vy máte, vy teď mě posloucháte, o nás dva, a máte v hlavě žárovku jednu. Já mám v hlavě Las Vegas. Takhle mi to dělá a strašně mi to jako vlastně, velký problém, napadají mi tisíci věcí, i teď zrovna bych začal posilovat, proč máte rádi barvy, ale nemůžu, musím držet tu linku, dělá mi to strašné problémy. Takže jsem se začal, že jsem to psát a strašně jako nutkavě, já jsem se vlastně na rok a půl přestal bavit se s houženou, protože jsem jenom psal. A říkal, ty máš spavou nemoc, já ti vidím buď jenom spát, anebo psát, jako. Takže ona šla spát, já jsem ještě psal, ona se probudila, jsem zase už psal. A takže jsem napsal všechno, co jsem věděl, takhle jako tlustý, jako tak a teď to, jako to je ono. A lity, to byl jednolitý text, bez kapitol, bez ničeho, prostě to takhle, jo. A dal jsem to přečíst tomu nejlepšímu kamarádovi a teď jsem jako čekal, že se pohne ta země a říkal, víš co, já fakt jsem četl hodně, ale tohle jsem ještě jako nečetl. A on říkal, hele, my se to za trošku jako sračka teda musím čekat. Že my jsme domluveni spolu na takzvané, když si říkáme, takzvané zpětnou vazbu si dáváme, ale s bolševickou otevřeností. A s bolševickou otevřeností dáváme si takzvané sedmi chlapovky, tomu říkáme, jo? Že šest chlapů vás drží, aby se to unesli a jeden vám to říká, co si o tom myslí. Ta sračka vyčí jsem nevěděl, aha, my se to nám vyznat, jako, to je páté přes deváté, jsi vlastně zašílel, já jsem odpadl prostě u šesté stránky a tedy... Tak já jsem se urazil, rok jsem se s tím nebavil. A pořád jsem přesvědčený, že to je jako ta správná kniha. A pak jsem bohužel četl knížku od Richarda Dawkinse Sobecký gen. Nevím, jestli znáte. Fantastická knížka. A hlavně, já jsem tu knížku vzal v knihkupectví do ruky a já jsem se do ní okamžitě začetl. Říkám, co to je za chlapa? Já nevím, kdo on je. A naštval jsem se strašně, protože já jsem se tam původně stylizoval. Protože jsem na fakultě tlak, mezi rodičema tlak, jako co by tam tak asi mezi kolegama tlak, co by tam všechno mělo být. Nemůžu tam nemít neverbální komunikaci, to nejde, to tam musím dát. A tohle tam, a hovořil jsem. Já jsem přišel a já opravdu někdy mám den, kdy napíšu stránku, ráno si k tomu, nebo napíšu stránku, druhý den si k tomu sednu a změním tam třeba dvojtečku, celý na tom pracuju a večer tu dvojtečku vrátím zpátky. Někdo tak má opravdu, jakože to opravdu musí. Já jsem to tak vzal a prorubal jsem tu sekerou, takže tam zůstala třetina. A vyhodil jsem kapitolu, když jsem nevěděl, já jsem přesně viděl ty pasáže, kdy kecám, nebo když si nejsem jistý, kdy to prostě opisuju, když si hraju na něco. Všechno jsem to vyhodil a řekl jsem, všechno nebo nic. Buď to ti lidi vezmou, oba to dobrý, anebo to prostě půjde nahnout. A plus jsem rozdělil ty kapitoly na podkapitoly. Já jsem tenkrát pracoval pro velkou nadnárodní firmu a oni nás učili prostě, že musíte dát core message, jako dřeňovou zprávu vždycky. Jsme byli na nějakém meetingu v Lisabonu a přišel takový Černoch a mluvil dvě hodiny a říkal, poslouchali jste pozorně? A jo, tak teď mi řekněte tu dřeňovou zprávu. Co jsem vám dvě hodiny říkal? Byl vás tam 8 a říkal, chci slyšet 8 zpráv. A já jsem to takhle vlastně začal, že co já tady vlastně říkám? Tohle. Co to je? Rozdělil jsem to. A pak už jsem odpadl a už jsem to pustil do světa, ať se děje vůle Boží. Takže tam jsou vlastně dvě věci, které mě zajímají, tři věci. První je snaha pochopit o tom, jak funguje svět, jak fungují lidé, proč vlastně děláme věci, které děláme. A podařilo se mi částečně na to přijít. Tenkrát ještě ne na všechno. Druhé bylo, téma je, má vychovat děti do 6 let. Já jsem tenkrát vlastně, Martinka, dvě dcery, měla 3 roky a ona mi
kompletně převrátila život, ale naprosto zásadním způsobem. Já jsem do té doby byl jako manažer, pracoval jsem jako na vysoké pozici, lítal jsem po Evropě, nechal jsem si prát košile, měl jsem milionový rozpočet na letenky jenom, prostě a myslel jsem, že to je ono. A ona mi zastavila. Ona, ne, tati, to ne. A tak, budeš doma? No nebudu, já musím do práce, Martinku. Ale ty jsi říkal, že to je důležité. A teď já jsem nechtěl lhát, takže ona mi začala jako fakt vystavovat trochu jednu stopku za druhou. A já jsem začal zároveň psát tu knížku. Takže vlastně druhá je o výchově dětí, že to je vlastně nejdůležitější a nejtěžší věc na světě. Já si opravdu myslím a mi to Martě změnila život. A třetí je sebepoznání, seberozvoj. A to zase o velké vlastně osobní téma, protože já, když to malinko přeženu, tak já už jsem měl být dvakrát prostě oběšený. Protože ty věci, co jsem nedostal a jak jsem si zažil komplikovaně, tak mě to strašně handicapovalo. Já jsem opravdu ve 42 byl už úplně na hraně a nevěděl jsem, jak dál. A ta odpověď je sebepoznání. Jako když se zastavíte a řeknete si, tak co je důležité? A musíte objevit vlastně, já jsem tenkrát potkal starého učitele svého a on mi říkal, co ty jsi za člověka? Jako miliardy tun energie, ty jsi jaderná elektrárna, ale ty prostě nevíš, co chceš a děláš všechno pro to, abys toho dosáhl. Jako, co ty jsi za člověka? A ty absolutně nechápeš dvě slova, to je chci a nechci. Já jsem, co chci, nechci, měl bych, chtěl bych, ne. Chci, nechci. A já jsem tohle jsem povedl pochopit, tak pak jsem podařil změnit život. A teď jako takový, já bych před 10 lety tady přelítnul za 5-6, prostě by to naběhnul, pak se odběhnul. To jsem tady přehodil před, v žabkách, v stričku, prostě jako fakt v pohodě, v klidu, protože mě se ten život podařilo změnit do klidného, dobrého života, ale ten klíč je sebepoznání. A tam jsem začínal se sebepoznání. Na druhou stranu se musím poctivě říct, že tam nabízím nějakých, já nevím, 10, 12 jako metod na své poznání. 6 z nich jsou úplně na nic. Já dělám 3 nebo 4 a ty mě vedou tím životem. Na druhou stranu mi píšou lidi, že jsou dobré, že to používají a že to je fajn a že prima, takže pro někoho to může být fajn, ale pro mě vlastně já jsem chtěl, aby ti, že ten Dawkins, tím četl Dawkins, já jsem s tím chlapem začal mluvit. Já jsem říkal, chci, aby ti lidi měli pocit, že s ním mluvím. Takže pro mě vždycky největší znamenání je, když někdo napíše, já mám pocit, že se s vámi mluvím. Jako, že prostě fakt si povídám. Je pravda, jestli jste někdo nečetl Marťana, tak je to jako, když s náma mluvíte. Jo? A zakončený věty s majíkama jsou celkem jako potěšující. No tak za to jsem si jako fakt vyžral spoustu, jako, spoustu lidí se nelíbí a odsuzujou a za to sejmou a za to. Ještě vlastně v té době, když já jsem to psal, tak nebyly sociální sítě vůbec. Ale co teď se děje vlastně, jak někdy opravdu tvrdě až nenávistně lidi jako vám píšou, to je neuvěřitelné. Jako já jsem, musím říct, že já jsem jako už jako velký starý chlap, ale když občas jako přijde nějaká zpráva, jako fakt plná zlosti, no, ti lidi vplyvnou, tak říkám, tak se vám ta knížka nelíbí, jak jsou tam smajlíky, tak kvůli tomu svět ještě jako a to víte, že vlastně ten člověk čeká, že se mu nedaří v životě a chce vám to napalit za všechno, co se mu v životě nedaří. A hlavně chtějí debatovat, no, chtějí vířit prostě. No. Na druhou stranu, já mám Facebook, najdete si svého Martina. Když jsem byl v kosmosu na debatu, vždycky jednou za rok tam jedeme, povídáme si, jak se knížkám daří nebo nedaří, co bych měl nebo neměl, vždycky něco řeknu, já poslouchám, dělám si, co chci. A on říká, prosím, Facebook, udějte si Facebook, a já nechci Facebook, já prostě nechci Facebook. A ignoruje to 4,5 milionu lidí. Oni s váma chtějí mluvit, jo. O, tak dobrý, tak jsem šel do auta, pustil jsem si radiožurnál, tam byly zprávy. Nejnovější statistika, Facebook, 5,2 milionu lidí, crucifix. Když jsem udělal Facebook, našel jsem si člověka, který mi s tím pomohl, jako profesionála, a říkal mi, krátké příspěvky, kontroverzní příspěvky, fotky, minimálně 3x týdně a jste v pohodě. A já dávám 1 za 2 měsíce. A to je tam fejetonky si tam rovnou. Dávám tam fejetony, ale nesmí to být delší než 6 řádků, jak se tady. Já dávám 2 až 4 a
a vlastně jsou tam lidi, kteří to čtou a já jsem potom asi po roce a potom jsem si nechal udělat analýzu toho Facebooku u tohohle člověka, no, co chcete vidět, říkám, tak jestli to funguje, jestli to nefunguje a hlavně mi se zdá, že tam někdo prostě, jako, jsou tam jako docela tvrdé jakoby, názory. A on to prošel a říká, můžu vám jako říct spoustu věcí, ale jednou jsme se fakt tady pobavili s klukama ve firmě, jak tam píšete, že tam máte tvrdé názory. Vy tohle, to, co tam máte, to je mateřinka, to je oslava, mateřidoušky. Vy tam nemáte žádné tvrdé názory, vy tam prostě máte jako komunitu lidí, kteří se respektují a píšou tam dobré věci. Vy to máte takové bakalářské studium. No, ale i tak se mi občas zdá, že tam někdo opětečně jako šílí a dělá jako caliky. Tady jsem z toho jako nervózní. No. A tak tady z toho Facebooku, jak tam vkládáte ty fejetonky, tak z toho pak vznikly další ty dvě knihy, nebo nejdřív vznikly? Protože pan Herman napsal ještě další dvě knihy. Jestli tam brácho, to je jako rozhovor, jsem pochopila. Bohužel jsem to ještě nečetla. A pak Máma není služka, máma je dáma, což tato poslední kniha se mě hodně dotkla, protože to je aktuální téma moje, tak vždycky se vás to dotkne, že to zrovna prožíváte. Ale jak to teda bylo? No, vlastně jsem začal, já jsem od nějakého okamžiku začal psát to, co jsem udělal kolem sebe, prostě musel jsem přetlak. Já něco vidím, přijdu domů, napíšu to a začal od nějaké doby, kdy jsem napsal Martina a pak jsem celou let nepsal, osm vůbec nic. A pak mi to začalo jako se psát samo a začal jsem to vlastně dávat na ten Facebook. Ale na Facebook dávám fakt jednou za měsíc, no za tři týdny něco, tak jsem si psal pro sebe. A do toho se stalo to vlastně, ta knížka Si tam brácho, to jsou vlastně dialogy, které mám s Jirkou Haldou. Jirka Halda je kamarád, oni vypadá jako já, dělá podobné věci jako a lidi si nás taky často pletou. No my fakt vypadáme jako bráchové. A já jsem opravdu byl někde v Brně a přišel za mnou paní a že pane Hrvát, jako to, já jsem vás viděl na té přednášce jako u nás v Peřimově, to bylo skvělé. A já říkám, paní, já jsem v Peřimově v životě jako nebyl. A ne, to jsou tři týdny, to bylo přece o těch dětech. A jako, jo, já mluvím o těch, ten svetr jste měl, jo, to já mám. Nebyl to pan Halda? A víte, že jo, to byl pan Halda. A Jirka vlastně, my pořád spolu mluvíme, pořád spolu řešíme nějaké věci. My jsme fakt velice kamarádi a Jirka psal knížku a vůbec mu to nešlo. A strašně se tím trápil a používal takové pitomé postupy, že ty pojedu do Chorvatska, na 14 dnů vrátím se a bude to napsané. Jako, to tak nefunguje, to prostě takhle nejde. A teď večer jako sednu na to na víkend a napíšu to. A teď se jako trápil a mu Jedna věc je, to je strašný šok, když vlastně si něco myslíte a začnete psát. Že máte přednášku a můžu říct, no tak bylo to několik set tisíc let zpět, odhadem řekněme 5 až 7 milionů let, začíná se vyvíjet člověk, jako člověk moderní. To vám tohle řeknu a 95% vás zapomene, než dojde pro koláček a jste v pohodě, že jo. No a když to napíšete, tak máte pruser, když to tak není. Tak začnete dohledávat zdroje, že jo. Kolik to teda je let? A jako tam teda bylo? A kdo se tím zabývá? A musíte si to odpracovat, což je strašně těžká věc. A plus ještě psát je úplně jiná disciplina, než mluvit. Že spousta lidí to má v hlavě, moc dobře, ale neumí to říct. A pak i někteří to umí, mají to v hlavě a ještě to umí říct, ale neví o tom. A pak někteří to ví, umí to říct, ví o tom a teď to chtějí napsat a nejde jim to. A pak to ještě někdo umí napsat. A tomu Jirkovi to psát nešlo. A my si pořád voláme, vždycky jede dálkovou někam 2-3 hodiny, tak mi zavolá ráno v půl sedmecké zabití a povídám, tak co, brácho, jak to, co děláš, co děláš. A pořád řešíme tu vztahy, pořád řešíme malé děti, pořád řešíme, proč ti lidi si ten život podělají. A ještě jako s tím nic nedělají. Furt dokola. A já jsem si začal dělat poznámky tuto. A psal jsem si a vlastně jsem jako napsal koncept takové uzavřené knížky a poslal jsem mu to. Hele, tady ti něco posílám. Jo. A Jirka chodí spát se slepicema, jo, asi ve 7:45. Jednou měl rekord, že o 8:05, jako, ale tak. A zvoní mi telefon asi o 9:30, jo, a ty říkal, Jirka, ale buď mu někdo ukrát telefon, a nebo hoří Brno, to on Brno, něco se muselo stát. A ty, to, co jsi mi to poslal, to je dobrý, to jsou výborné poznámky. Ty pitomče,
to jsou tvoje poznámky, to je všechno, co mi říkal do telefonu. To není možné, je to možné jako. No tak to je dobrý, já ti to říkám, že to je dobrý. A vlastně jsme se domluvili, jak to projde, jak udělá korektury a že to vlastně vydáme jako knížku. A vlastně já mám pocit, že Jirka neslyší sám sebe. Takže on některé věci říká, takže já někdy opravdu jsem s ním byl v Rožnově a my jsme spolu učili vlastně dohromady. A hodinu a půl nám to fungovalo, tu druhou hodinu a půl, on myslel, že jsem tam spím za stolem. A já jsem prostě úplně odpadnul a jenom jsem si psal, co říká. A pak jsem mu to četl na obě. A on má, jo, opravdu považuji za mimořádně talentovaného člověka. On dělá s rodinama pořád jako terapeut. A on má neskutečné hlady, ale opravdu neskutečné. Mě to úplně fascinuje to, co on prostě říká. A teď mi popisoval právě lidem v tom Rožnově, jak se strach přeměňuje v hněv u malých dětí. Je to v životě nenapadlo. A on říká, no, to máte, to dítě se, když rodiče jsou nejednotní ve výchově, ten říká to a ten říká to úplně diametrální věci, tak ono má strach, že umře, že se ho nepostarají, že nebude mít zdroje a bojí se. A když ten hněv trvá moc dlouho a nemá jak vybít, tak se začne bát. A naopak, hněv ve strach, strach hněv. Já jsem v životě nic takového neslyšel. Mám to vypozorované z těch rodin. A mám dnes, takže mě to vlastně bavilo, a teď se omlouvám, protože jsem se zase přes Las Vegas dostal. A do toho jsem tam dal 4 fejetony, které vlastně, protože se mi to byla taková uzunká knížečka, říkám, Jiře, já tam něco facnu mezi to, a ať lidi, když si něco koupí, mají pocit, že aspoň něco mají v ruce. A vybral jsem tam 4 fejetony. A nakonec vlastně mi psali lidi, že čtou ty fejetony. Takže plus dohromady a já vlastně píšu vždycky v návalech. Takže ta knížka, jestli tam brácho, já jsem to psal 14 dnů. Ale prostě se ztratím z povrchu zemského a píšu. A jde to vlastně mi někdy... Když si čtete Linharta, psychologii, tak on tam má paměť, jo, a to je 40 stran a popisuje paměť. Pak máte vůle, zase 40 stran, co je to vůle. A pak je tam tvořivost a tam není nic. Protože to vás prostě musí napadnout. To fakt to se nedá. A já vždycky čekám, co mi napadne, říkám, co já s tím budu dělat. A normálně se nechám a to jde fakt samo. Proto jde úplně samo a někdy to dopadne dobře a někdy ne, a vždycky to dávám ženě číst a ona mi k tomu dává. Když tam je hvězdička, tak je to jako nadějný junior, ale když je tam srdíčko, tak je to dobrý. Když je tam 2 srdíčka, je to nadějné a 3 srdíčka je největší pochvala, už tím nic nedělám. A ona je vlastně takový první můj vlastně čtenář, kdy ona dělá na stavebním úřadě, ona je úplně z jiného vesmíru a dívá se na věc, na svět úplně jinak, ale zároveň mi rozumí. Tohle vám nemůžu jít napsat. To vůbec, takhle to nefunguje. A jak to funguje? Já to nevím, že jo. Takhle to funguje. Vám řekl konkrétní příklad. Jsem psal o tátovi, pevný táta, silný táta. 20. století se označuje jako století selhání otců. Nejistý táta jako velké dítě, hlavně nejistý, nebo táta na útěku. Takže rodina potřebuje silného tátu. Jako zdravou mužskou energii, takovou, která se může opřít, která vás ochrání, která vás vyživí zdroji a dá vám pocit, že je v pořádku, že se nemusíte bát. No a dneska máme ty emoce, všichni mají ty pocity, takže místo pevného táty máte chlapíka, který je taková, není to pevný chlap, spíš taková skořicová rolka s komedí na hlavě, který zjišťuje, jaké máte pocity. Jako. A tak já jsem tam jako psal a teď otec na mateřské. A já ty věci mám rád černobíle. I když takové nejsou, ale prostě to rovnou sekerou. Otec na mateřské je absolutní nesmysl. Vůbec takové, otec to nezvládne. A kamka mi říká, takhle nemůže jít napsat, to není pravda. Někteří to zvládnou přece. Tak jsme se dohadovali a ona říká, on to zvládne, ale po chlapsku. A to je něco, co ty děcko vůbec nepotřebuje. A mi prostě spadne pravda, protože to je ta věta, která tu vyjadřuje tu podstatu. A odkryje vám ty dveře, protože vlastně špatné knížky jsou v tom, že vlastně jsem se listoval knížce Pravidla mateřské školy. Ale věřte nebo ne, v té knížce nebylo ani jedno pravidlo
která by měla fungovat v mateřské škole. Takže ti lidi píšou a neví to. A nebo hovoří. Oni slova normálně mluví, potřebujeme psát a je to. Tak to ne, nemůžeme, musíme. Tak. V dnešní složité době a začnou prostě hovořit komplikovaně. A tu podstatu buď minou, nebo dokonce vůbec neví. Že já mám rád, když se mi povede to objevit tu podstatu a ještě to pojmenovat. To je strašně těžké, ale je to vyživné. No. Jsem se trochu ztratil, omlouvám se. Za tu vaši sekeru, jak jste to řekl, tak jste občas kritizovaný. Teďka nedávno něco prolítlo. No. Ono jako chvíli je klid a on to pak vždycky někdo rozvíří, když se prodává asi moc ta knížka, tak to někdo jako trošku to zasekneme zase z druhé strany, mně to přijde. Jak to nesete? Já jsem totiž četla jako jednu kritiku, která měla hodně čtení, tak jsem si řekla teda, když to je hodně čtení, tak to se vyberá přečtu, abych to dneska věděla. Protože jste jako v některých věcech radikální, že rozdělujete jako tu mužskou roli a tu ženskou roli, teďka některé ty ženy už jsou jakoby, já nechci se úplně pouštět do nějakých přesných nějakých termínů, ale že jsou jako silný a mají pocit, že tlačíte k té plotně a jenom k tomu dítěti, ale oni vlastně taky se chtějí realizovat. A teďka mně přišlo, že ta kritika je spíš jako z toho důvodu, že jako spíš ty holky nevidějí. No to je... Kam se, jako my víme, že máme se o to dítě starat, jsme za to rádi, blablabla, že to všichni víte. A pak ještě je ta společnost, která tlačí nás do kouta, že vlastně jako jste na mateřské a nerozjedete si biznis, tak jako když nejste, že jo. Se dokonce potkávám s tím, že když někdo jako řekne, že chce být dobrá máma, chce být dětma doma, takže to je jako málo, ona je divná, ta ženská, no, doma. Kde je rekonstrukce, kde jsou vysoké školy, kde je Thajsko dvakrát za rok, kde je dokonalá postava, kde jsou upravené nechty, kde je vaření s příběhem, kde jsou tyhle věci. Vaření s příběhem a hezky nafocený. S tím dítětem pozadí samozřejmě. Hezky v oblečeném nešpinavém. Tak, abyste se zeptali na několik věcí. A první věc jenom je, že já mám vždycky mám radost, když je nějaká diskuze a potom je na názor, že jo, on se vyjadřuje jako černobíle, ale kdybyste byli mě na semináři, tak je to jiná káva. Tam dva dny my máme semináře a já si myslím, vám to řeknu tak, svůj postoj. Já si myslím, že muž má tři velké úkoly v životě. První úkol je být mistrem v něčem, já chci být dobrý, chci ukázat ostatním dočákům, že můžu běžet v první linii, jsem prostě dobrý. A umím něco dobře, to je jedno co, něco umím dobře. Nevíte, abyste za ním vám to zpráví nebo vám to udělá. Druhý můj životní úkol je oddat se s důvěrou své ženě. Protože já se můžu jako chlap vyvědám do určité míry a v nějaké míře, já bych udělal ten krok jako výš, abych se dostal k podstatě opravdu života a rodiny a vztahu. Musím se oddat své ženě s důvěrou, což je strašně těžká věc. Protože ve vztahu, v normálním vztahu to je dobré, ale ta hranice mezi dobrým vztahem a výjimečným vztahem je intimita. A intimitu, dveře k intimitě otevírá žena, ne muž. Muž je připravuje. A žena otevře dveře, ona otevírá tělo, až teprve otevře srdce. A když ona, aby otevřela srdce, tak potřebuje důvěru. To znamená, já musím být spolehlivý. To znamená, já musím být disciplinovaný. Takže moje disciplina, jsem silný chlap, to, co řeknu, tak platí, způsobuje moje důvěryhodnost. Moje důvěryhodnost způsobí důvěru u vás. A když mi důvěřujete, otevřete srdce a otevřete svoje tělo a jsme v intimním prostoru. Problém dnešního světa je nedostatek intimity. A protože, takže já si koupím ještě jedno hadry, jo, můžeš. Ještě jedno bary, klidně, třikrát. A ještě auto, a ještě tohle. Stejně ten hlad v sobě nenaplníš. Protože ten hlad máme po důvěrném vztahu s partnerem nebo s dětma. A nebo uznání. Takže, a třetí úkol je, já chci být vlídný děda. Já nechci být osina v prdele. Jo, já chci být vlídný děda. Ale zase tam vede ta cesta přes vztah s ženou. Protože, když ho nemám naplněný, tak já budu mechanicky vykonavatel. A to je málo v životě. Proto žena, protože dává život, tak rozumí lépe život. A teď, já jako chlap musím být pevný, musím se umět postarat o svoje rodiny, musím být spolehlivý, to znamená potřebu zajistit zdroje.
Takže já jsem celou dobu lítal někde a lovil zvěř, vyhodnocoval jsem souřadnice a měl jsem možnou zadnici a buď jsem zautočil, nebo jsem zdrhal. A vy po mě chcete emoce a city a intimitu? No, jakmile se dostaneme na rovinu intimity a citu, tak já ztrácím kontrolu a mám pocit, že selhávám. A ty jsi u toho, ty to vidíš, já nechci selhávat, takže já to chci všechno kontrolovat. Proto mluvím o té intimitě, o tom, že oddat se s důvěrou, a to je strašně těžký úkol pro mě. A teď do toho, ještě promiňte, do toho ještě má ty kiry o tom, že ty chlapy jakože, že tak vyjadřete emoce, tak jako si můžete plakat, a když si jako popláčete, muž ale nemá plakat. Já teď vám řekl, pro mě je těžké plakat, muž pláče potem. Jakmile já vám začnu tady plakat, dojímat se nad sebou, tak vy mi řeknete, no, ale začnou rozpaky v téhle skupině. V jakékoliv skupině začne muž plakat, začnou rozpaky. Takže muž nemůže plakat, může, ale nesmí to přehánět a musí jak kdy. A spíš o samotě a myslím, tohle když řeknete dneska, tak si odpalíte granát pod zadnici. Co jako to že chlapci nemají plakat? No, chlapi mají být silnější. Protože co já budu dělat jako s třasořitkou, co já budu dělat s kořicovou rolkou, jako ano. Já se tam budu směřovat, vy potřebujete se opřít o mě. Ale zase na druhé straně, když vidíte ty mača toho hovado, které přijde a řekne, děláme večeři. Ne, já když dělám přednášky a mám tam dálkaře, tak mám tam kluky a říkám, pánové, jenom nezačneme přednášku. Tady zůstane jenom ten. Teď to, co máte na sobě, se vybrali a vyžili. Protože já to tak mám. A seberte se, mamanci, a vypadněte. A jim se to nelíbí samozřejmě. Takže já chci říct, že já mám radikální názory, ale pro mě jako žena opravdu kvíš, a já teď řeknu větu, to je normální cesta na popraviště. Máma je více než žena. Prostě jak mi se mi narodí dítě, tak nemějte ho, ale že ho máte. To dítě je bezbrané, je křehké, je bezmocné a je odkázané na mámu. Dítě do 2,5 let vlastně vnímá svět na já, to jsme my dva, vy jste moje máma, a ne já. To je všechno a všichni ostatní. A neznám pojem návratu. A vy mi v půl roce dáte do jeslí. Co mám dělat? První, co mi napadne, je, že něco je se mnou špatně, protože vy musíte být v pořádku, táta je v pořádku, něco je se mnou špatně. Takže já bojuju, ne vlastně, aby mámy byly s dětmi, já bojuju za ty děti. A říkám, jenom když už je má, a moje maminka říká, takže já mám 3 děti, takže já tak poslouchám, to mám 3x3, to mám 9 let a prdo, nebo co? Jo, jo, třeba. A zároveň vlastně, já potřebuju, ta žena může být máma, jenom když mám spolehlivého partnera. Fakt zdravého, silného chlapa. A teď kde bráda nekrát? Takže jo, já to radikalizuju, ale pitomá média, které mají prostě milou zkratky a milou čtenost, tak vám, já jsem četl rozhovor, který jsem vůbec nedal. Ani jsem ho neautorizoval, nedal jsem ho, byly tam fotky, on to někde zkoušel. A běžel tam a přišel paní, pane Herman, jak se toho mohlo říct? Já jsem ten rozhovor nedal, rozumíte mi? Ale tak to asi nechte, kdybych to nezažil, tak bych tomu nevěřil. Jo? Teď, žena a dnes, já jsem tam rozhovoval před měsícem a ten já jsem ho autorizoval a ta retorka byla prima, prostě jsme si popovídali. Já jsem říkal, pozor na mě, já prostě fakt jsem brutálně, já vám tam neodpustím ani slovo, dokud ne, v pořádku, jo, tak souhlasila. Odautorizoval jsem si to a nadpis byl, dítě potřebuje moře něj a pevného tátu. No, super. Můžeme to dát najít dnes? Jo, tak tady se najít dnes. To bude ono, co jsem. Tak. A ty tam bylo, že otec na mateřské selhává, nebo nezvá. Nápis, který tam dal editor, proto aby rozeštval lidi, že jo? A teď vlastně, já někdy čtu diskuze a někdy ne, najít dnes nečtu diskuze. Protože to je kanál. Jo? Někdy má smysl čít diskuze a někdy ne. A někdy ty lidé to víte, že to nečetli ani, nebo že čet první odstavec. A nebo že se dotkl něčeho, čemu pevně věří. A chtějí vám to prostě nasypat. Takže jak to nesu? Někdy těžce a někdy kamka mi říká, ale ty sám to rubeš sakero. Tak když takhle silný seš, tak to musíš silně brát. No, já jsem si neuvědomil, že když vstoupíte do veřejného prostoru, takže to přijde. Já jsem si to fakt nevěděl. Když tady přijete a budeme si povídat, tak
já vlastně oděru záčku a už vás neuvidím nikdy. Vám dám páně pozoru něco říkal, ale co. Ale v tom veřejném prostoru tam vysí 10-15 let, že jo, a to je těžké. To je těžké. Neměl byste sakra. Teďka, jo. Neměl byste dělat spíš semináře jako pro chlapy? Protože jako, jako jediné, co mě teda jako zaráží, je, že jako nevědomost pak může ublížit tomu dítěti, že je důležitý se vzdělávat jako rodič, ať už je to matka nebo otec, ale my to tak nějak jako ty ženský to tak jakoby mají víc a ty chlapy evidentně potřebují pomoc. Já mám semináře tam jenom samo pro ženy, pro muže, chodí, čím více chlapů přijde na semináře, já mám semináře pro, tak je to lepší. A ještě je fajn, že skupina staří mladí. Mladé talentované ženy tam jako vykřikou něco a ty staré tam sedí. A opravdu já miluju ženy nad 50 let, protože u žen nad 50 let se vám v mozku aktivně, jako masivně aktivuje slovo nechci. Ona si prostě už tam vede do místnosti, říká, a 50 plus, jo. Ona si sedne tam, kde chce, ona někdy dělá to, co nechce, a je spokojená. A teď tam ty mladé jako zmatené lesníčky. Takže staří mladí a kluci holky. A já jsem měl v Liberci semináře, tam byla paní doktorka a ona říká, já jsem se chtěla, protože úzkostná maminka, mi fungovalo dobře, jestli to všechno dělám dobře, a já jsem se vás chtěla zeptat, když večer, když nejdou jako děcka, můžu zvýšit hlas někdy na děcka, a malinko jenom, můžu moje zvýšit hlas, a dejte mi konkrétní příklad. No příklad, tak třeba na večeři. Když třeba jim řeknou, že jako 5krát nebo 6krát, že je večeře a oni nejdou, jestli bych trochu mohla zvýšit hlas. Jestli neporuším vztah autoritám, víte, a to osobnost. A já jsem se nadechla, chtěl jsem mi tam jako za hrtu sjet a vykartáčovat rypák pořádně. A byl tam takový chlapík a říkal, já ti to řeknu asi tak, jo. Já mám 3 kluky a žena odjela minulý týden na službu. A já volám 7 hodin, chlapi, večeře, oni nic, oni si hráli, druhý výstřel, chlapi, večeře, nic, chlapi, večeře skončila a jdeme se mnou. A kluci tak jako do. A nevím, jestli tleskají chlapi nebo ženy, že jo. A teď ten, oni se jdou překvapili, že? A jdou spát a ten nejmladší Ondra jakože jde s taťkou a říká, taťko, já mám asi jako hlad. A on říká, tak si ho pohláď a řekni, že je malý. Jo? A to máš smůlu, partizáne, jako zase až zítra, jo? A jdou spát. To maminka vám to neudělá tady tohle, že? A on říká, no a druhý, a to přes, co se stalo? A to, no, to se stalo, nevím, že jsem zavřel dveře, pokojíko, oni tam spali. A řekl jsem se z toho druhý den v 7, jo? Druhý den kolem 7 hodiny, že kluci tak nenápadně ochomlikali kolem kuchyně a čekali na kouzelné slovo, které začíná slovem V. A máte vlastně pravdu, ženy jako věci víte. A ženy vlastně, ještě vlastně učíme, že ženy jsou vždycky o fázi napřed. No. Chlapi to neradi slyší, ale je to tak. Prostě vy máte, díky tomu, že rodíte děti, tak musíte do fázi napřed. Vlastně víte, že se ty věci stanou ještě dříve, než se stanou, že? To je trošku nepříjemné, protože neví, která by je. A vlastně se to krásně se to vysvětluje na namlouvání. Když si vlastně vezmete, že bychom tady udělali přestávku a měli bychom šli tam do foaje a dáte si koláč, dáte si víno. A najednou zjistíte, že do vchodu přišel muž s vysokým vnitřním napětím. To znamená zajímavý chlap. Jo, symetrické tělo, jako dobře oblečené. A teď ty ženy, aniž by spolu mluvili, si řeknou, je tady. A začnou se nějak smát, ukazují zuby. Takhle si začnou provat pasy a lehce vypočujou boky. A dvě si řeknou, nebo jedna, já možná, že bychom spolu mohli chodit. Jo? A on tam chodí, ten chlapek ve velmi 30 minut. Vůbec neví. A pak řekne, to je zajímavá žena. Možná, že bychom spolu mohli chodit.
A jakmile mě napadne, že bychom spolu mohli chodit, tak ona zase ofází například. To asi bude vážná známost. A teď najednou já prostě zjišťuju, že už jsem tam šestý víkend spal a jezdím tam na motorce sama, tak to asi bude vážná známost, jako. Tak ona říká, tak jo, děcka budu chodit školy tam a tam. Budeme vidět u našich, jo. A já se přiznám na tohle rád vypravuju, protože v tomhle smíšené to, ženy se smějou, jo, a chlapi čumí a vůbec nevím. Takže to neřídím já, to ne. Není možné, je to možné. Proto říkám, nechat si vybrat správnou ženou a já jsem tohle na fakultě, vlastně to je to podobné jako tady, stupňová posluchárna. A já jsem to trochu přehnal jeden rok, jo, jsem fakt, že jsou úplně mimo a že prostě ty ženy jsou napřed a že zvládly průmyslovou revoluci a že čelili životu a že jsou manažerky a jsou bankéřky a co vy, pojďte se na sebe, vy jste se úplně vyprání, vyžehli, jsou úplně nul a tam vlastně objektivně akademický. A teď jsem skončil a bylo takový ten efekt, tomu se říká odborně, zabudnuté vidle do hnoje, jo, že a teď vzadu jeden študák říká, jestli je to pravda, co budeme dělat, jako jo. A jedna studentka se tak jako postavila, tak jak tam se svánka. Jako to máte dělat? Zapni všechny generátory, co máš a makej, abys aspoň neztratil stopu. Když si vezmete na seminář, chlapi nechodí na seminář. Oni nepotřebují, že jo. Alebo v tom teď bylo dobré, když byly webináře. Já jsem nechtěl dělat webináře, jsem udělal vlastně jenom tři a psali maminky, že děkujeme, mohli jsme být doma, neřešili jsme hlídání dětí a ten můj se na to se mnou jako díval, já bych ho do kina v životě nedostala, jenom za příslib případně něčeho, ale a on se na to díval, ten chlap. A pak jsme o tom doma jako povídali, že hele, že my to nemáme rádi, když nám nějaký jiný chlap jako radí, jak se to má dělat, no a ženskou nějakou to nebo poslouchat. To je selhání vlastně. Takže teď jako k chlapům se dostat s dobrou informací je fakt těžké. No a pak vás poslouchají už jenom ty skořicový roky, nebo to? když mají, já dělám program, já učím Montessori, Česká republika tam bohužel prostě místo těch chlapů ty skořicové roky občas přijdou a oni mají pocity a myslím, že... Já potřebuju samozřejmě, já musím být citlivý, ale vždycky ty emoce u chlapa jsou jiné než u ženy a já jsem proto, abychom se mohli jako zastoupit. My teď se spolu povídáme a malou hlídá manžela, je to fajn, ale nemůže vás nahradit, nikdy. A tam jsou věci, já jsem tady vlastně před třemi lety objevil, protože hodně lidí na vás jako všechny, máte na to výzkum? A dneska jsou výzkumy skoro něco jako náboženství, jako, že nemáte výzkum, nemáte nic, ale my přece víme, že já vám ukážu výzkumy, které jsou proti sobě, že jo. A říkám, výzkum nemám, ale mám zkušenosti. Mám fakt zkušenosti. A protože já mluvím s těma lidma, já mi prostě prošlo rukama opravdu tisíce lidí na seminářích, na přednáškách, nebo jezdím těch školek, že jo. A výzkum Mrzdy Karlovy je tam fotka 14-dennýho miminka. Představte 14-dennýho miminko. A když k němu jdete ve dvě ráno, jdete ho přebalovat a nerozsvítíte a potom ho přebalujete, tak ono pozná, jestli ho přebaluje máma nebo táta. A podle toho zapíná jiné svaly v těle. Takže buď to miminko je genderově nekorektní, a nebo bych to nepřeháněl jako s tou otcovskou dovolenou. Jo? A tam je zase věta kamaráda Jirky Haldy, strašně se mi to líbí a hodně se na tom dá pochopit, že maminka vlastně hladí syna něžně a dceru něžněji. To tak je přirozeně. A táta ten tulí dceru drsně a syna drsněji. Pochopuje. Tatínek vlastně má úplně jinou roli v rodině než máma. Táta je razítko, táta stvrzuje, potvrzuje. On vlastně zpevňuje, on znejišťuje. On má furt nároky, on je takový vlídný, nespokojený tyrán, který pořád prověřuje dál a dál a klade na to vždycky nároky. A děti to čekají.
Tam je právě problém v tom, když máte převzdělanou maminku a říká, tak nám doma nebuď tak přísný, tak řekni, že ji máš rád. No, já tě mám rád, ne. A ti skočuji, já ti skočuji, pozdneš ho. Pevni mě, zatěž mě, prověř mě, já to zvládnu. A vlastně, opravdu ano, tak existuje výzkum, že vlastně, když dítě projde kolem maminky, tak mu svalový tónus v těle automaticky ochabuje. Jako relaxuje to děcko. Když se projde kolem tato, automaticky zpravuje. A vlastně se zkoumalo, co dělají děti, když nejsou rodiče doma. A většina z nich přijde domů, zeptá, kdo je doma, nikdo není. Ptají se mami, jo? A když nikdo se neozývá, tak už se neptají dál. Proč by dělali vlastně výzkum, který nemá smysl, že? A se zaujímavou strategickou pozici a čekají, kdo přijde. A teď přijde maminka a tyto děcko svalový tónus automaticky ochabuje. Maminka, tak ahoj, máš hlad. A máš jí zabil. A co bys si chtěl? Ona neví. Děcko se chová jako dement a maminka to s láskou to přijímá a líbí se jí to. Takže čím to dítě je mladší, tím má pocit, že on je taky mladší. Tak to já se o tebe postarám. Taky nám napavká rodu. A teď. Když přijde otec, teďko uvidí ujece, tak ten svalový tónus se zpeví. Máš hlad? Ne? Máš si to na pořádku? Jo? Nebolí. Ne, nebolí. To je taky pevnější. Mám kamaráda, jmenuje se Lumča, to vlastně můj bývalý student, bohužel už moji studenti mají děti. A mně se líbí Las Vegas, no. Je to dobrý. No. Já to vám dořeknu, pak už to... Ne, to je v pořádku. A Lumča za mnou přišel spolu na hokej a říkal, tak jsme ujeli s tím rádiou 50 kiláků, to je náš okruh, to je náš okruh. A říkal, a já říkal, počkej, Lumča, náš okruh, to je 50 kiláků, ne? No, 50 toto. A kolik má ten rádio? 4,5. A ty jsi mu koupil nějaké lepší kolo, nebo něco? Ne, mám pořád koutu. To ani nebrzdí, že? To mám jedete. Tak to ujel. Hele, první 15 úplně v pohodě. Do 25. zabojoval, 25. začal brečet, do 35. si to probrečel, no a pak pochopil, že se nevrátíme zpátky, co dojel. A co s ním je? Nevím, dva dny umřel z píjorky. Žena mu chodí zastrkovat jazyk prostě. A to vám žena neudělá, nikdy. No ona vlastně, a to vždycky vlastně, já se směju, když vidím maminky na těch cyklostezkách a to. Tak už Lukášku, jako já. My jsme byli ve školce, jo? Ptáte se školka, Hradeček sedí na nošníku, protože má zácpu, jo? To vypadá jako sranda, ale pár týden fakt už máte tam jako tam ořechový špunt a pak už to není. A před ní stojí paní učitelka a prostě chce, aby se vykakala. Vedle něho stojí paní učitelka, vedle něho stojím já a vedle babička ještě, takže čtyři najednou a ta Radějšku tláč, jo? A Radějšku tak se dívá na kde je babička a to babi, tláč za mě. To jsou ty děcka, které nic nemusí, všechno za ně uděláte, je to všechno v prvnitř. Miláčko, my ti mám rádi takovou jakási, myšičko taková jakási. Cokoliv, kdykoliv budeš štít, tak my vždycky s pasatníkem tady pro tebe a vždycky se o tebe postaráme. A ty jsi skvělá a jedinečná. A děcko v tom roste, tak je skvělá a jedinečné. Jo? A pak přijde do školky a tam je 25 jedinečných, úžasných, dokonalých princezen. Nečumíte. Takže naši mě povedli, no to vidíte, jsme si povedli. To jsi myslel jako. A je to jenom, za to vlastně může naše generace. Já taky, protože já jsem taky takhle vychovával holky, protože my jsme byli tvrdě vychovávaní a chtěli jsme, aby to nebylo. A přehnali jsme to. Takže dneska je to vlastně moc a jsou tam ty jako ty bytosti dokonale harmonické a oni prostě vlastně nefungují v životě. Tak už jsem zpátky. A to nebylo nic špatného, že se mi to líbí, jak to jako jede. To ještě pojede, až pojedu domů o 3 hodiny, tak to jsem něco neřekl, no. A vlastně to... Jaká má být máma teda? Něžná.
Já jsem to... dítě vlastně potřebuje mořeně. To je všechno. A táta pevně. A spolehlivý pro svoji partnerku. A oni vlastně, když se najdou, tak mají dotykovou sympatii, mají se rádi. A pak tu mileneckou lásku musí přetvořit v partnerskou lásku. A v milenecké lásce je něha vůně dotek, tady tyhle ty krásné věci. A v partnerské jsou jako spolehlivost, tolerance, kompromis, tyhle ty fialové hnusy. A to je těžké, že? Ale maminka vlastně, když je, máte miminko, maminky bříšku, tak ono v teplové vodě má pocit, že je pořád přijímáno. A to je strašně silný pocit, který zná celý ten život. Takže potom, když se narodí, tak potřebuje vlastně pořád doteky. Proto hladíme děti, aby měli zase pocit, že s nima zase počítáme. A vlastně my evolučně řešíme velký problém v tom, že my bychom potřebovali větší hlavu, abychom se mohli narodit kvůli evoluci. No, že ta dírka má svoje limity. Takže se rodíme dříve a pak se ještě rok dovyvíjíme na těle mámy. Takže vlastně to dítě se dovyvíjí na těle mámy, jako by bylo v bříšku, akorát že v bříšku není. A potřebuje něhu a dotek. A dotýkání a mazlení a pořád jako spontánní doteky. Proto máme rádi šátky a proto máme rádi společné spaní. Někdo říká, že ne, já říkám, že jo. Prostě je to krásné, furt to děcko má pocit, že je přijímané. Jeho těma dotekama a usinkováním a mazlením a vůní vlastně vracíte do toho moře něhy. A ten táta, já tam nevidím tu roli táty. Táta je řád, je to limit, je to pevnost, jsou to pravidla, to požadování. Já potřebuji něho, se potřebuji odezdat. Když mi máma jako doslova, jako já potřebuji cítit něho, když mi vysítí něho, zasítí něho, tak já začnu důvěřovat, že svět je v pořádku a že já jsem v pořádku a začnu mít rád svoje tělo. A začne mi být dobře sám se svou, že to děcko vlastně leží, ono si jako brumlá a vlastně je spokojené. Je mu dobře. Že potvrzení toho, že se to daří, je blažené těličko. Děcko se směje, prdí, čurá, směje a chutná mu, jako je chutné to děcko. Ale ten táta vás zpevní a když se vás podaří vás zpevnit, tak vy vlastně je vám potom dobře ve světě. Takže s mámou, když vám to povede ten stav navázat, tak je vám dobře samotnému s váma a uvnitř. A potom, když s tátou se jim povede, tak já získám obranné štíty vůči venkovnímu světu a umím se prosadit v venkovním světě. Proto je strašně důležité, aby mi ten táta mě prověřoval a zatěžoval. Protože když mě někdo naučí, že svět je dobrý, že všichni tě mají rádi, to není pravda přece. Takže já ten vztah, který mám k tátovi, si potom přetvořím ve vztahy k lidem mimo rodinu. Proto je to tak strašně důležité, abych neměl jeden vzorec maminčinem. Protože dneska se s ním setkáváme, jako i ve firmách, i já to vidím jako na fakultě, na školy. Oni přijdou a oni jako, tak co tady pro nás máte? A budeme se tady dobře? A má na zádech má baťoch a s tou mašlošek, on má pitný režim a on má pocity. Nebo to nevyřešíš hodinou bez pití, jsi normální? A on má pocity. Jo? A to je pře... A takže já potřebuji, aby on navázal i tohle, a pak to děcko nebude fungovat v venkovním světě, ale nejlepší je, když vlastně oni, my vlastně neučíme moc děti, jak funguje svět. My učíme, jak funguje pevný pár. Potřebujete, aby to děcko si sáhlo na atomové jádro, že my fakt držíme pohromadě. To znamená, je mi příjemné, když se mi tě dotýkám a ty mě, volníme si, povídáme si, umíme udělat srandu, umíme zabrat, umíme si odpustit. To je pevný pár a to je strašně těžké. Já jsem opravdu vidím, protože jako chodím lidi na semináře, vrací se mi na přednáška, prostě s psychologem a se baví. Opravdu to vidíte, když opravdu, jako, když vyměníte partnera, nebo se rozvedou a vezmou se, nebo najdou. Jak pro ty děcka je to jak báza. Oni jenom pozorují, jak vám vlastně ten pár tvoří dobrou atmosféru doma a ty děcka jsou tam rádi a sosají ty vzorce. A pak lítá jenom ven. Takže ten základ je něžná máma a pevný táta. Ale já jsem měl na semináři vlastně dva lidi. Pro mě takový jako dokonalý pár. Nevím, jestli jste někdy zažili, že vy říkáte si wow,
ona zajímala, wow, on taky zajímavý. A všichni se super hezky chovají. Ale jim to nešlo dohromady. Nefungovalo jim to. A byli u mě na semináři, tak já jsem samozřejmě, jako jsem říkal, jo, tak. Že někdy stačí jenom lidi nechat spolu mluvit, anebo někdy řeknete větu. A je to nastartuje, nebo jim to otevře. Ale nešlo jim to. A my jsme měli, vlastně už byl dva neděle odpoledne a oni se spolu bavili a on jí říkal, víš co, já tě vlastně jako obdivuju, co ty zvládáš všechno. Ona vydělávala víc než on, jsi úspěšná v práci, staráš se bezvadně o kluky naše, maminka je nemocná, byt máme zrekonstruovaný, vypadáš dobře. A ještě prostě ona byla hodně aktivní v komunitě, jo. Ale to je skvělé všechno, ale jako, akorát mě jako vadí, že ty jsi pořád unavená. A teď ona, vyřízená prostě, jo. A ona se rozhlobila. Takže já jen jako unavená být nemůžu, tak co ještě jako mám dělat, jo? Já jsem si snažil vysvětlit, že ne, on ti neříká, že on ti říká, ti to přeložím, já mám málo něhy, to ti říká. A ona to neslyšela. A hodili a mě to mrzelo, a jsem říkal, kolik si fix, nepovedlo se mi to. A ona mi za půl roku poslala e-mail. A už bylo jako vidět, že na těch prvních řádcích, že se něco změnilo. A ona mi psala, jako naštval jste mě a nelíbilo se mi to, ale pořád se mi to vracelo, což je vždycky dobré znamení. Se mi to vrací, takže ten mozek to chce řešit. A já jsem fakt prostě uvědomil, že já většině jsem vyřízená. A že ten můj chlap je jako gigant, on je opravdu borec, ale on je křehký. Jako většina chlapů. A když já mu nosím něco, co on nechce, co on nepotřebuje, já mu nabízím, no, když jsem získala grant, on je doma a co? A tak já jsem pochopila, že musím toho dělat mít, že musím umět ochránit sama sebe, protože já můžu být něžná, když jsem odpočatá. A normálně já jsem ten mail čekl a se mnou se fakt jako zastavil svět, že to je další věta. Že prostě máma může být něžná, když je odpočatá. A aby mohla být odpočatá, musí umět ochránit sama sebe. Že vlastně na seminářích jenom se učíme, ukazuje jenom ženám, že to je vaše první dovednost. Ochránit sama sebe, protože když je žena v pohodě, tak si z ní čerpá celá rodina. Ona nemusí nic dělat. Co právě ty maminky zvoní, vaří s tím příběhem, pak jde na procházku, to musí být jako popisná procházka, to musí být tomu, pak jde něco, pak jde něco, a pořád něco dělají. A to děcko to nepotřebuje. To děcko tam, mami, kresli si, pojď si kreslit se mnou, pojď sem, kresli si u mě. Že ta máma jenom tam je a to stačí, a pak ta rodina s ní čerpá. A teď, na druhé straně, já chápu, že ten svět nebyl nikdy pro ženu zajímavější než teď. Nikdy. A moc vám to přeju. Protože můžete cestovat, studovat, realizovat se, to je super. Jenom najít rovnováhu. Nejde. Už jo. A to je právě hrozně těžké. Protože to se mele prostě všechno. Ale když si člověk odpustí jako ty nesložený ponožky, že jo? A tak hlavně ty dneska, jakmile já byl v bytě, no tak jedeme na půl. Já fakt mám to jsem. Co mám asi, jsem si vypadal vyvěhl. To prostě nejde. A před 15 rokama jsem volal, kde mám košily. Protože nám žil, a byl jsem osraný, že nemám jenom košily. A bylo pro mě jako hysterický jako krok dojít do koupelky a navštěvovat ty programy na pračce. To prostě bylo fakt nechutné. Ale, takže já potřebuji mít rozdělené půl na půl. Protože dneska pravdu chlapy, pro mě je strašně důležité, aby měl jako chlap etiku, vnitřní etiku. Těžko se to vysvětluje, já vám to ukážu na jednom příkladu, ale protože já jsem silnější než ty. Já jsem větší, jsem silnější a já umím líp argumentovat. A já budu argumentovat vždycky tak, že ta žena v hádce z pravidla prohrává, i když má z pravidla pravdu. Když se baví o pocitech, oni tím, co se, jo, no, já si mám pocit, že si moc spolu nerozuměl poslední dobou. Když jsme si konkrétně nerozuměli. Konkrétně, to se tak jako nedaří. Když to konkrétně nedaří, tak se to neexistuje. No tak v čem konkrétně jsme? No tak my si povídáme. Když jsme si konkrétně mi povídali. No, takže a já potřebuji etiku v tom, že já jsem silnější a můžu unikat. Ty ne s dětma. Ty prostě unikat nemůžeš.
A když nemám etiku, tak já zneužívám. Já řeknu konkrétního chlapa, kterého jsem měl na semináři, jo? On prošel nějakou diagnostikou. Uměl pracovat s detaily, byl srandista, byl to fakt jako silný chlap a byl to vizionář. To tyhle ty. A nedalo se s ním žít. Já jsem ho vysvětloval. Když si umíš pracovat s detaily a nemáš etiku, tak si hnidopich. A uděláš peklo ze sobotního klidu. Když nemáš etiku a jsi srandista, tak zesměšňuj svou ženu. Jsi šašek. Když nemáš etiku a jsi vizionář, tak jsi slivotechna. Když jsi výborný komunikátor a nemáš etiku, tak jsi kecálek. A on byl úplně z toho tolik. Říká, já nemám etiku, já vím, že nemáš etiku. Proto z toho není žití. Tak jsem si fajn. Takže já, chlap musí mít etiku. Když má etiku, tam, protože žena, jakmile, ona nemůže být trošku těhotná. To nejde. Takže jakmile jsi těhotná, tak si a začne masivně investovat do partnera, do rodiny, do dítěte. A čeká, že se chlap přidá. Ale on se nikdy nepřidá. Jo? Protože já můžu být napotěhotný. Takže a ta etika, že já tě nesmím nechat samotnou v těch těžkých věcech, až ti nenechám, tak ty tu rodinu vyživíš vším, co je potřeba. Takže já fakt potřebuji pevný pár a potřebuji silného, dobrého chlapa. Jo. Ale to je hezky zní, prostě, že je to. Já jsem si tady udělala ještě poznámky. Já jsem si tady udělala ještě poznámky takových termínů, který byste nám ještě mohlo říct, protože jsou taky hezký. Ono už jste skoro všechno řekl, akorát trošku jinak. Líbí přírodní kříž. Já vám pak dám ten mikrofon, tak abych to nemusela říkat znova. Pak se mi líbí vaše hra Ano, pane. Pytel pohlazení, tak to jste říkal, ale co je hrozně jako super věc tady v té knížce, proto jsem úplně jako mě vlastně pohltila, že asi druhý fejeton je, nebo třetí, nebo ať nekecám, oáza pohody, tomu říkám já, nevím, jak to tam je přesně. Modré ostrovy. Jo, jako moje oáza, tak to ještě bychom taky potřebovali slyšet. Já mám jenom přírodní kříž, já vám ho ukážu, od toho musím stát, ale a musím mít obě ruce volné, tak já ten mikrofon vrátím. Já budu tady takhle máchat rukama. Budete mě vidět takhle, slyšíte mě všichni? Jo? Přírodní kříž vlastně je krásný pojem, který vysvětluje, jak funguje algoritmus v přírodě. Rovnováha. Tak a tak, to je přírodní kříž. Rovnoramen. Ne křesťanský, rovnoramen. Tak a tak. A vlastně takhle si to představte, jo? Je cokoliv. Moje tělo se dá rozdělit na přírodní kříž. Tady mám těžiště, tak a tak. Tato místnost se rozdělí na přírodní kříž. Strom rozdělíte, písmeno rozdělíte, všechno rozdělíte. A ten vlastně máte, dole máte stabilní věci a nahoře máte labilní věci. Dole máte materiál, nahoře máte duchovno. A tady spíš čekáte z vašeho pohledu minulost, to, co bylo, tam taky začínáme psát a díváme se do minulosti a tady je spíš budoucnost. A máme čtyři, kříž, jak máte čtyři živly, vodu, zemi, vzduch a oheň. Takže my třeba učíme maminky, že se vlastně hladí jako čtyři živly. Že maminka je voda. Maminka je voda, ona vás zabalí do něj. Otec je spíš země, který vás pevní, jako zastaví. Jo? Můžu poprosit, abyste se otočila zádama publiku, já vám jim ukážu. A děkuju. A tady vlastně máte kříž, tady, a tady je druhý kříž. A ten táta vás takhle krásně zpevní, když vás takhle chytne. A nebo takhle vás chytne, že jo? Nebo vás takhle vás obejme. Jo, děkuji, nebo podá ruku. A tím vás krásně zpevní, že celou, nebo vás pevně vás chytne. A pak jako máte vzduch a voda a oheň. Ale hlavně tohle je princip ženy, otevřená bezbřehá náruč. A tohle je muž, že žena je opravdu otevřená bezbřehá náruč. Je to od nevidím do nevidím a já tě mám ráda, protože jsi můj. To je přijetí bez podmínky, já tě mám dokonce ráda, jenom protože jsi. Já jsem institut odpouštění, já ti vždycky odpustím, že jsem tvoje máma. A to je moje role, že jo. Když to já tě hladím, že trošku jsi byla hodná, trošku jsi zlobila, ale pořád ti mám ráda, že jo, večer uspaní. A odchází, a ty se relaxuješ, že jo. A otec ve dveřích, počkej ráno ještě, jo. Protože otec je limit, je to řád,
je to požadavek, je to tvrdá betonová zeď, na kterou takhle narazíte. A dál to nejde. Takže já mám rád s podmínkou jako táta. A je to pro mě přirozené. A máš si uklidit věci, pak se budem bavit. Jo? Já ti mám rád, ale máš to, udělal jsi to, splnil jsi to, dokázal jsi to, tak pak přijď a budeme se bavit. Ale po chlapsku. A spravedlivě. To máma není schopná udělat. Já si vždycky mám rád, vy se mi líbí, když vidím pubertáky, jak mám po nich řve, úplně nepřičetná, a tě zabiju, a to děcko sedí úplně v pohodě. Protože ví, že ta máma neodpustí, že jo? Jak to? Mám na to 15 leté výzkumy. Vždycky mi odpustila, že jo? A proběhla a vrznou dveře, táta přišel a už funguje, že? A že já potřebuju vlastně, aby ten limit tam byl a ten kříž, když takhle máte, tak on vám potom takhle posadíte symbolicky na zem a ta rodina vám ze zakoření a pevně vám drží, že jo? A ten limit je i pro tebe, jako pro moji partnerku. Už to nechaj, už to nedělej. Dost stačí. Ne, to už nemá cenu. Nevaz druhé jídlo, neptej se ho po třetí, jsem řekl a stačí a hotovo. Jo? A takže já vlastně ulevuju, když jsem pevný chlap, i tobě. Proto je ten přírodní kříž takhle strašně důležitý a když tam toho chlapa nemám, tak to mám takhle a je to do nekonečná, všechno se 10x diskutuje, furt se odpouští, pořád řeší ty pocity, jako to máme nebo nemáme, jo? A děcko, máte toho až tak, je pátek večer a ty děcko mám urve kus kuchyňské linky. Pak vám to přepne na první signální, že jo? A to je buď útěk, anebo útok, že jo? Je to menší, že jo? Tak útok, že jo? Tak jdu do něj a ty se prostě zastavíte a ptáte se, jaké máš u toho pocity, Barunko? Vysku čubí, vůbec nevíte, co se jako děje. A takže já potřebuju... A zase ten táta, když je toho moc, že to pozve zákazy, příkazy, tak jste doma vlastně jak... Prostě to je mechanický vykonovatel, to je žalář, nádraží, nefunguje to, tam musí být i to a pak dohromady vám to funguje, ale ten výkon, to vám udělám, já vám donesu nákup, vydělám prachy, smontuju poličku, ale tu pohodu doma, tu dobrou atmosféru, to umí udělat jenom žena, já to neumím. To tajemství má v rukou žena, ale tím, že se může, ona se uvolní, když se na mě může spolehnout. Proto nejhorší je nespolehlivý kecálek, že jo? Blablabla. A druhá je, nejhorší je vlastně extrém je většině nespokojená náladová žena. Že s tím asi nevím rady. Já vlastně nevím, co to je. Já bych jako, nevím co. A žena vlastně, když se takhle podíváte, tak ona, to je opravdu bez té časová linka. Jo, v tom přírodním kříži. To je čas, že žena rodí, budí, krmí, uspává. A ona má strašně zvláštní vlastnost, máte ženy, že vemte si, že vy se umíte podívat do minulosti, abyste dokázali přivět, co se stane v budoucnosti, že jo? To já vůbec jako neumím, že jo? Já jsem v tom čase takhle, rychle, intenzivně, krátce něco udělám a pak se divím. My jsme byli spolu jeden večer a ona je těhotná, to vůbec nevím. A ona přesně ví, proč je těhotná, jak to bylo, to je naplánovaný. To je prostě řízený proces, že jo? Řízený proces. Jak je to pravdivý, že jo? No, to je výkonová, to je výkon, tam vlastně to děcko označovalo, to je výkon, jo, to je čas a to je výkon. Takže to děcko na malé obrázek nějaký, moc mu nepovede, tam růžový slon, no dobře, je růžový a ještě lítá. Maminka říká, ukaž Marečku, no tak to máš hezké. A já mám hezký pocit, jo. Otečko, ukaž ho, no tak ten slon je růžový. Myslím, že je růžového slona, ale jinak dobrý, jo. Já mám pocit, že budu malíř, rozumíte? To je úplně jiný pocit, jo? Když to děcko mě krásně jako to tátu zpevní a ono, táta vlastně potvrzuje ten výkon, že? Taťka, viděl to taťka je to? No já jsem tam byla taky, ale když tam byla taťka, jo? Taťka říkal, že takhle to bude, takže strašně jako důležité ukotvení. A na druhou straně se ta maminka, když to vidíte tenhle, vlastně ten otec tam funguje, umí se hluboko ponořit do něčeho, ne že bychom byli chytřejší, ale já se fakt ponořím, že ta žena dělá několik věcí najednou, furt to kontroluje dopředu, dozadu. Já když mi zazvoní telefon a dívám se na telku, tak mu vypnu zvuk u toho televize a ještě takhle mučí a musím telefonovat. Tak mi to pořád jako pozná ten člověk, že se dívám. Když to žena zazvoní telefon, takhle ho vezme, štrikuje u toho, dívá se na děti. A je tam pořád, opravdu, jak jsem říkal, dítě přijde domů a buď v duchu, nebo nahlas se zeptá, mami, jo? A maximálně, táti?
to je mamka, jako jo. Protože maminka, když není doma, tak svět není v pořádku, že jo. Táta, když není doma, tak on se od někud vrátí, je to v pohodě. A ona, on nějak čistý blesk, jako přijde najednou, se zjeví, z ničeho nic, je to velká voda, pohraje si dětskama, zblbne je a už je zase pryč, jako. Kde teďka, jo? No nevím, teď tu byl děcka. A děcka to milujou, že jo, protože jenom unikající objekt zvyšuje touhu. Teďka, jo? A mě se strašně na tom přírodním kříži ještě líbí jedna věc, že děti asi opravdu jako maminku, jo? Si všimnete, že děcka jdou a otřou se o mamku, no tak jenom jako ramenem, alebo se zabořlím, fakt jako doklíma, tak úplně nasese. Maminka, když je partner v pohodě, si rozumí, tak když se blíží partner, přijde domů v pravidelnou dobu, tak ona se rozvoní. A to děcko to pozná, takže se opravdu jako maminku otírá, začíná mít dobrou náladu, je to fajn všechno. A děcka vlastně maminkujou takzvaně. Když se ujišťují, že ta máma tam někde je, jo, oni si všimnete, jo, děcko je v obyváku, nebo dokonce v jiné místnosti. Maminka, a ona si hraje, ano, mami, a zase si hraje dál. A za 10 minut se, mami, a zase si hraje dál. A maminky jsou spokojené, že oni jsou tím, v tom oxytocinu, jako je spokojené, se dívají, jako to maminku je. Ale musí být v pohodě, že jo. Když není v pohodě, tak po půl hodiny mě má jediný plačivou touhu nacpat tomu dětskou hubu. Já jsem v Opavě vysvětloval to maminkování a tam jedna maminka mi říkala, můžu se vás na něco zeptat? Říkala, jo, jasně. Vašík, on měl tak 4, 5, 6 roků a on vždycky vlastně byl v rodinném domku, vždycky přiběhl, zazvonil, a já jsem šla, otevřela jsem okno, ptám se, co je? A on nic, podíval se a běžel pryč. Takže jestli tomu rozumím správně, on se nám ujišťoval, že jsem doma, že je všechno v pořádku, sosnul si té jistoty a zase šel ven, no, takže tak to funguje, jo, aha. No, protože on potom, já jsem někdy už nestačil ani dojít k tomu oknu, jenom ho otevřít a pak už někdy, jenom on viděl, jak se záslona pohnula, já jsem přišel a už tam nebyl, jo, a mi to stralo, už jak furt tak běhal, a já si ráda čtu, takže jsem si takhle vzala knížku a vzala jsem si Smeták do ruky a... A on odběhnul jako, jo, takže to, nejsem špatná matka, jste výborná matka. Ale to potřebuje, jo. Takže to taky, to je přírodní kříž. To je můj? Ten nefunguje, mám tady ten. Tak ještě nám řekněte tu vaši hru Ano pane. No, Ano pane vzniklo vlastně My s Kamkou, já to nesmím prozrazovat někde, protože by mi odvedli nějací chlapi, ale Kamka je strašný fanoušek sportovní. Já miluji sport, ale nedívám se tolik na sport jako ona, on je prostě fakt šílenec. A přinutila mě, abychom se dívali spolu na rugby. Rugby pro mě byla debilní, prostě hážou si dozadu, ale naraží do sebe jak vagóny. Co to je? Že pak jsem tomu přišel na chuť a zjistil jsem, že rugby je, jak to je? Rugby je hra barbarů a pitomců, debilů, kteří hrajou gentlemani. Když to fotbal je hra gentlemanů, kterou hrajou debilové. To jsou ty skořicové roky a které se furt žou a podvádí a teď těm pitomcům fakt nedojde, že je zabírá 16 kamer, v pomalém záběru ukážou, že fouloval, ne, nefouloval jsem tam, nebyl. A proto já jsem hrál dlouho fotbal, bohužel. Já se fakt to stydím, že prostě jsem k ním patřil a to rugby jsme získal, protože to, tam se furt někdo válí o fotbal, ale v rugby je pravidlo, že zraněný hráč neznamená přerušenou hru. Takže tam prostě někdo leží úplně dole a oni hrajou dál prostě, jo, a teď oni dokonce nechtějí střídat ty chlapy. Oni přesvědčují, jako, ne, že ten prostě se zlomený, ale drží, takže v pohodě, a že nechtějí vystřídat. Ale nejvíce se mi tam vlastně, to mě úplně fascinovalo, že když vidíte fotbal, jak oni tam diskutují s rozhodčím, nadávají a řovou na něho a všechno, tak v rugby je jedno pravidlo, že cokoliv řekne rozhodčí, tak máte podle pravidel jednu možnost a to říct ano pane. Ano pane, hotovo, jo? Nic jiného, to je pravidlo. Teď si představte ty chlapy, jak hory, oni mají fakt 2 metry a máte na toho pindru 1,50 m v tom kruhovém piku a on řekne a on se postaví, řekne yes sir, ano pane, a odejde.
A já jsem to zažil na mistrovství světa v Anglii, kdy fakt bylo semifinále, bylo to v Anglii, kdy prostě tam jako řvali a ten kapitán toho mužstva jako fauloval, on ho vyloučil. A na obrovských obrazovkách byly zpomalené záběry, kdy bylo vidět, že on ho vyloučil neprávem. Kapitána mužstva v semifinále se rozhodovalo, ti chlapi na to trénují 4 roky, a já jsem říkal, no ten ho zabil. A to všichni viděli, 80 000 lidí řvalo. A ten chlap přišel k tomu rozhodně a řekl, yes sir, a odešel. A mi se to tak strašně zalíbilo, že jsme to zavedli i doma, tady tohle pravidlo. Takže máme vždycky za všech toho kvábelku. Den v sobotu, kdy já cokoliv řeknu, tak kamka musí má jednou odpověď, říká, ano pane. Jo? Máš mě ráda? Ano pane. Jo? Budeš dneska říct, že dobrého? Ano pane. Jo, a, tohle. A protože jsme samozřejmě fajn, tak jsme si to potom prohodili. A v sobotu to někdy v Romaku mám já a v neděli kamka. A vlastně si prožijete několik věcí. Jedna třeba, naučíte se jít z nespravedlností. Běž jako vytřít chodbu. Ano, paní. Právě proběhla kontrola na chodbě a jsou tam stále drobné nečistoty. Vytřít to znovu. Ano, paní. Víš, to jsou světlo, ale já jsem ho nezl. Ano, paní. A samozřejmě problém, že? Ale hlavně více, co jsme zjistili, jako potom, nebo oba dva, nebo úlevu. Po té demokracii prostě, po tom vysvětlování, po těch pocitech, jaké ty máš pocity, já řekneme, jaké ty máš pocity, prostě, dneska vaříš ty, ano paní, jo? Vy skládáte brambory a čekáte na další příkaz, ano paní. A vlastně jako funguje dopoledne, je to děsná prča a moc teda často to nehrajeme, musím přiznat. Ale zpočátku to byla obrovská úleva, že fakt, jak si člověk chtěl řešit v práci různé věci a něco, si sedete, prostě stojíte, škrábete brambory a na všechno odpovíte, ano paní, to je obrovská úleva, tak to je ano pane historka. A ještě teda tu oázu. Oáza. No já teď nevím, oázu myslíte Modré ostrovy, to říkáme, nebo... Jo. No, to mě naučila jedna paní ve Liškově a já jsem tam měl příhovor v tom, že něžná máma a odpočatá máma a prostě musíte si mít odpočinout, musíte umět chránit sama sebe. A teď tam byla jedna, byla přednáška a ona pro učitelky mateřské školy a ona říká, můžu něco říct? A říkám, no, tak jasně. A ona, já vám teda řeknu, že vás tady už jako hodinu a půl bedlivě poslouchám. A moc mi to teda nelíbí, co říkáte, jako jo. A protože mi běží obrazy, jak to máme doma, a no, vidím ty chyby. Ale jednu věc máme jako zmáklou. A kterou? No tu, to, o té ochraně matky. To máme jako dobře. No a co tam máte? No a takovou, máme jaké pravidlo doma. A fakt tam to funguje, jako bezvadně. Tak řekněte, jaké pravidlo. A ona, ne, tak já to tady nebudu říkat před tolika lidma to. Tak řekněte, když jste už řekla, ne? Ne, já to nechci říkat, to by to bylo něco pro mě, tak jsem šla za ní, že? Nasadil jsem jí nelozná a tak to řekněte a ona, tak to já řeknu, to je třeba vyhrožovat, tak to já řeknu. No, tak to řekněte, no takové pravidlo a to zní, že od 3 do 4, nejsem vaše matka, jako jo. A teď, tam to prostě vygradovalo takovým kusem, to jsem jako někdy, já nemám rád, když někdo, jako spisovatelé píšou a používají slovní jako vycpávky, jako já nevím, že co třeba, že ho propíchl pohledem. Já jsem ještě nikoho neviděl, nikoho propíchnout pohledem, nebo že se skřehotavě zasmál. Co to je za blbost? Skřehotavě se smát, prostě, slyšel jsi někoho se skřehotavě smát? A jeden takový obrad je, že stál, vybuchl smíchem, jo. Tak já jsem tenkrát jako stál, vybuchl smíchem, jako jo. Od 3 do 4, nejste vaše látka, tam byli jakože výbuch. A oni se fakt smáli a tyhle se to uklidnil. Říkám, jak to jako funguje u vás a to, že se s nima nebavíš? Jo, nebavím. Ti mají hrůzu, aby mě nepotkali. Jo, mladíš. Máme takové hodiny, odběr 3. hodina a ty, o 3 hodiny. Aby matka neví, tam je zabije, jako jo. A oni nemají hlad, nemají žíze, nic nepotřebujou, všechny problémy jsou vyřešené. A ona opravdu má hodinu sama pro sebe a říká, to je, jako se fakt vyresetuju a tlusté časopisy, kávička, spinkání, povídání a to, a je to prima. A já jsem tohle, já jsem byl na Moravce, byly tam nezaměstnané maminky a vy vlastně tady jste v Čechách, tam mluvíme jinak a ta maminka,
Tož já nevím, jak to myslíš, ty tu s týma dětskama tu hodinu pro sebe. Já říkám, co? Tož já tomu nerozumím. A čemu nerozumím? Že? Tož tu hodinu, jak to mám jako zrobit? A teď třísměrný provoz a tři děti a samoživitelka, jo? A tož jak to mám zrobit? A tak čemu nerozumíš? Tak prostě hodina pro tebe. Tak si nerozumím, tak přemýšlej a hodíš. A tak ono, a pak asi zapijem. Tak jo, že? Ty už jsi, tak já bych si mohla celou hodinu jenom sama žehlit, to by šlo? Úplně sama, že bych žehla, to znovu představit, že bych žehlila hodinu v klidu, to by bylo super, jo? A já jsem tam měl, to vám musím ukázat bez mikrofonu, zase jenom. Jsem měl vlastně jedna maminka, jmenuje se Jana, ona se mě učil v Bělovci, ale dneska už má děti a ona mi říká, já vám musím něco říct, já jsem rád, že bylo 20 lidí, já vám musím něco říct, tak řekni. Tady s tímhle, já jsem přišla domů asi před týdnem a Ondra, 12 let, na mě čekal, hned jak jsem otevřela dveře, tak čekal prostě za dveřma. A vzal mi tak jako něžně hlavu do dlaní a říká, maminko moje milá, vítáme tě doma. Nedívej se napravo, nalevo, pojď tady za mnou, posaď se na gauč a odpočívej, jo? A on říká, Ondři, proč? Byla jsem taková dojatá. A on říká, protože když nejsi odpočatá, jsi strašně protivná. Takže k tomu jsou jako mraky historie, jak maminky jako nemůže odpočívat vůbec, no. Jako letuš, když letí do postele, když dopadají, tak usínají. Protože vlastně žena má daleko více energie než muž. A prostě to je na zabití. Jinak, jak chcete vědět, kolik máte energie, tak se podívejte na maminku a své maminky, protože dědíme jako buňky, které generují energii po i chlapi, i ženy, po maminkách, po babičkách. Tak jenom abyste věděli, co vás za hruzy čekají, pokud máte aktivní babičku. Jak jste řekl, že to je na zabití, že máme hodně energie, tak my to máme obráceně, ten pocit. Že to my máme hodně energie? Ne, že vy nemáte. Jo, že nemáte. To jo, já jsem unavený pořád. Když ještě tohle máme, tohleto, a ty si tady ležíš. No. Tak já si tady ležím, protože jsem unavený, že jo? Já si zpráce. Ne, tak... Paní poštmistrová, já jsem pan poštmistr, já přijdu domů, já jsem unavený, bacha na to. A potřebuju řešit jako dluhový rozpočet v Alžírsku a Ukrajinu, že jo, a ty tady řešíš nějaké drobnosti, jenom tam je to opravdu, ta unavová složka je strašně silná. Ale úleva je dvě věci. Podle výzkumu dodací lhuta české poličky v české domácnosti je 3 až 5 let, podle výzkumu. A ten druhý jsem zapomněl teď, ten výzkum. Teď nevím. My jsme fakt jako unavení pořád, no. Chava poznáte podle toho, že zabere, když je potřeba. Když fakt je potřeba, on se zvedne a udělá a funguje to. Pro muže funguje někdy, tomu se říká dvakrát vlaté, jako vlastní tempo a vlastní termín. My jsme tě chlapa nutit do termínu a do tempa. Takže to je tak. A jsem, teď, vlastně před měsícem jsem měl dálkaře v Olomouci. A učil jsem je jako 4 potřeby žen a 4 potřeby mužů, které máme. To se říká skrytá smlouva. A ani byste věděli, tak čekáte, že vám to ten partner splní. A my si to znáte, je to výzkum s Kroměříže, manžela Kratochvílovi. Jsou to takové ty zkratky docela známé. U Unesta se zám osta, znáte to? Někdo to... Vlastně muž, muž, když si vezme ženu, tak čeká, že mu splní 4 základní potřeby. UU, nestá se za má osta. UU je uvařeno, uklizeno. To znamená, muž čeká, že bude přijet domů a bude uvařeno a uklizeno. Že mi budeš vařit věci, které mi vařila moje maminka. A že budeš vařit trošku líp. Ale bude se tvářit, že vaříš trošku hůř. Tak tohle čekám. Potom UU nestá nezatěžovat starostma. Já nechci být začovaný starostma. Já chci, aby všechno bylo v pořádku. Proto jsem si tě vzal. Sezam, sex, kdykoliv se mi zachce, ale neznamená, že to je často, jenom když se mi zachce, někomu se zachce jednou za půl roku, že? A potom osta, obdiv stále. Tatínku takovou poličku svět ještě neviděl. Tak,
Takže a ještě, to jsou předpoklady, které člověk má, a jsou to nízké, hrubé předpoklady, a prostě jak to máme a čekáme, a když nemáme, tak jsme z toho zklamaní. A pak samozřejmě podobné očekávání má žena, ale to nikoho nezajímá. Co to je, očekávání ženy? Popo-dupo vypovila. Posvět a popovídat. Takže já čeká, že bude si povídat se svým partner, si s ním bude povídat a vlastně čeká, že bude jeho partner, můj partner bude moje nejlepší kamarádka. Čekala se popovídat. A je třeba si říct, že Ježíšek umřel, že některá přání se vám nemůžou splnit. A tohle je jedno z nich. Žena řekne za den 7 až 10 tisíc slov a musí je říct. Jo? Má v hlavě počítadlo a dokud nepadne 7 tisíc, je nesla. Takže vy, které jste přišli tady a neměli jste ještě 7 tisíc, tak jste už ve velkém napětí, co bude. Je to sice zajímavé, ale teď chápu, že skončí, protože jdu spát v 9 a to nemůže stihnout. Muž řekne 3 až 5 tisíc a nemusí říct. Nemusí říct, jo? Tak to máme popo. Dupo je duševní porozumění. Další prostě hrůza. Žena, opravdu potřebujeme pocit, že my patříme k sobě, tebe jsem si vybral mezi všemi, ty mě rozumíš, ty jsi on a postaráš si o mě a jsme v harmonickém souznění až do konce života, jo? A dupo je vycítit potřebu. To je ještě horší než duševní porozumění. Žena očekává, že muž vycítí její potřebu ještě dříve, než ona sama ji vycítí. Já jsem to... Představte si, že jedu po dálnici, jedu v autě se svou ženou a teď najednou započím k pumpě a ona se mi zeptá, ty potřebuješ natankovat? A já řekl, ne, mám skoro plnou. A říkal jsem si, jestli si nedáš kafe. Dáš si kafe? No, dáš. Co? Tak já dám kafe, vím přesně které, s pěnou, takové, potom z toho kafe. Jestli představte tu samou situaci, že jedu po dálnici a minu tu benzínku. A teď jedu a najednou zřetelně cítím, že se změnila atmosféra v kabině vozu. A nevím proč. A už se zeptám, že? To už je co? Ne, nic se nestalo. A žena je zoufalá, prostě tak, je to hovado, necítivé. Špatně jsem si vybrala, prostě vůbec nechápe, jak to já jsem to vyprávěl studentům, těm dálkařům, a oni si jako psali poznámky. S tou kávou, jak to je, tak. A potom závisky máme přednášku a seminář a potom za měsíc znovu přednášku a seminář, se ptám, tak co? Zpětná vazba, co se vám minule líbilo a nelíbilo, co jste si odnesli, co si povídáte. A tam bych řekl, já, takže, co je to? Já jsem to vyzkoušel, že co? S tím kafem, jo? Jaké to bylo? Super! Já jste viděl, že jsem zahočil, říkal, chceš kafe? Jo! A byla úplně fakt šťastná, tak já jsem potom neodolal. A zase se k tomu jsem si znovu zastavil. Vina čurá, je ona zase byla večera. To vím, že čurala tam u holky. Že potom se doma svěřovala žena, že má pocit, že nastala nová etapa v jejich vztahu. Že jste prostě proměnili, to nechápe. Chápete to? Vycítit potřebu? A poslední je dělá. Žena potřebuje vyhacit lásku. Když neslyší, že je milovaná, není milovaná. A není nic horšího, když si žena cítí nemilovaná. To prostě nic nemá smysl. Takže musíme říct, já tě mám rád. A právě Kartofo tam popisuje, že si rozdělili pár a že mu tomu chlapovi říkali, se ptali, jako, co je dobrý, co je špatný, ty ženy se ptali, co je dobrý, co je špatný. A tomu chlapu říkal, ona říká, že jí neříkáte, že jí máte rád. A on říká, já jí mám rád. A tak jí to říká, tak já jí to řeknu. Tak šli a on říká, ale já tě mám rád. A on říká, já nechci, abys mi to říkal, protože on jí to řekl. Já jsem to říkal sám od sebe, aby to samo napadlo. A potom řekl úplně strašnou větu, já bych chtěla, abys mě měl rád a abys mi tu lásku vyjadřoval celým svým životem. Strašné. Jakože celým svým životem, všechno, co žiješ, co děláš, tak děláš, protože mě se miluješ, ne? A říkám, tak tohle ruka se budu oběsit, to nevydrží, že? Tak to jsou potřeby.
Máme v sobě zlatý řez, takzvaný. Já mám v sobě tři díly muže a dva díly ženy. Vy máte v sobě tři díly ženy a dva díly muže. A s průmyslovou revolucí vlastně žena začala na sobě pracovat. První světová válka, druhá světová válka. A vy jste fakt jako zamakali. A vy jste toho muže v sobě rozvinuli. Ale my jsme zůstali vyset. Jako. Já bych potřeboval tě jako ovládat, abys mě poslouchala, abys mě respektovala. A já mám hlad a kde mám ty ponožky. Že nás čeká práce na té ženské stránce, ale to je strašně těžké, abych byl jako silný chlap a zároveň citlivý. To je strašně těžké. Prosím, že je jednodušší jako pro vás, že byste vždycky byli pracovité zabrat toho chlapa v sobě rozvinout. Takže nás čeká tady tohle. No. Takže potom v tom publiku ty chlapy moc nejsou. Nebo tam jsou, protože přišli pod nějakou pohruškou nebo pod nějakým slibem. My vás budeme napodobovat. Já si myslím, že to je jediné, co může být. Mám ještě řeknu jednu věc. My učíme, že v Montessori, že zrcadlící neurony jsou strašně důležité. Zrcadlící neurony, to znamená napodobování. Že nedělejte nic, když se říkejte doma, jenom dělejte to, co chcete, aby dělali děti. A jsem to pochopil, my učíme ještě, že všechno poprvé je důležité. Hlídejte si, že to je něco poprvé, to je strašně důležité, zvlášť u malých dětí, poprvé, když jí kaši a poprvé, když jí na kole, poprvé se koupí, všechno poprvé. A Dita, lektorka, učila děti krájet okurku. No, takže si celé děti kolem kruhu, kolem stolku, ucala si nůž, v Montessori máme opravdu nůž, tam není jako nůž nebo jako fazole. Tyhle korálky jsou děti fazole, hovno. Fazole, hrách, to. Takže nůž. A ona si vzala si ten nůž, tu okurku, tak je vzala a takhle je ukrál. Jeden a po druhé. A měla brýle nové. Takže si je takhle zpravila a učila a pak třetí a čtvrtou. Tak a teď dvě děti. A děti sedly a teď vzali jedno kolečko, druhé kolečko a pak těch pět dětí. Já čuju, já to zkratím, to není možné, to není možné. No a tak zesmáli a za tři dny přišla maminka a Haníčky a prosím vás, že Hanička tam doma kraje tu okurku, jak pilka. No úplně jsem načinil, akorát nerozumíme tomu vždycky po druhém kolečku. Maminko, tomu nerozumíte, to je odborná věc. To časem odezní, jako jo. Takže my vás budeme napodobovat. Napodobovat zrcadlící neurony, to je záchrana mise pro chlapy. Já bych to už směřovala ke konci, ale chtěla bych dát ještě prostor pro dotazy, tak jestli se chcete na něco zeptat. To už bylo všechno řečeno. Tomu se říká totiž emoční jatka. Si 150 lidma se máte statečně na něco zeptat. Protože jestli nebudeme mít dotazy, tak po skončení tady debaty bude pan Herman podepisovat knížky, nebo cokoliv budete chtít. A zároveň ještě přivezl knížky, které si můžete koupit. Za nakladatelskou cenu. Za nakladatelskou cenu. 120 korun. 120 korun. A takže fakt nic, jo. Tak povídejte. Já bych měla dotaz, netýká se asi konkrétně vaší tvorby, ale já bych vám ráda jako poděkování dala něco, co je přímo tady z Trutnova, jako dáreček, jestli vám to můžu předat, prosím. Trošku se bojím. Já jsem totiž četla někde na nějaké diskuzi, že poměrně máte rád pivo. Vůbec ne pivo. Tak tady máte dva krakonoše, musí se tedy vychladit, aby to bylo pitný. Marta, když byla malá, tak si se bála, takže říkala vždycky, já se třepu a neuměla ještě řet, tak říkala se cepu. Tak se cepu. A šli jsme do bazíku do velké a říkala, musíš jít do velké hloubky, 2 metry, Marta. Tatko, já se ale cepu a to zvládneš. Já se ale fakt cepu, jako jo. Takže já jsem se trochu cepal, teď cepu. Povídejte. Já jsem se malý chtěla zeptat,
chtěla zastavit kupců, když jste říkal, že musí knížky dávat na lepší místo, aby to umístěné. Já jsem si odehrála, je to asi před rokem, šla v Praze na hlavní nádraží Luxoru pro úplně jinou knížku, ale vypadla na mě tahle. A už jsem ji nepustila. A protože znám ještě jinou zpřed tamta, na matce záleží, aha, takže mě zachraňovala kdysi tahle a loni tato vaše. Takže díky. Děkuju, děkuju. Náhry vedali. Jo, jo. Oni tam vlastně, v loni to bylo tak, že ta knížka se vyletěla nahoru a těch chlapci se v loni na podzim a na Vánoce k nich chovali neuvěřitelně. Já jsem byl překvapený, že co se to vlastně děje a byla hodně vidět. No. Ale samozřejmě nikdy to není dost, aby to nemohlo být ještě. Je to ego je mocná čarodějka. Děkuju. Tak už mě? Tak, povědejte. Já bych se zeptal možná světlou hlavou, jak máte tu knížku, asi tam bráko, tak tam je jedna kapitola, která se věnuje, taková nepříjemná, jmenuje se Bytí mláďa. Ano. Tak, to je těžká část. Ano. Slyšeli jste všichni tu otázku, že tam je v té knížce, asi tam bráko, těžká kapitola Bytí mláďa. Ano, je. Z čeho jste čerpali, jak se to vklouzilo, tady ta část? My v tom máme s Jirkou velké rozpory a řeknu vám takhle, i na výborné debatě, na výborné přednášce, na výborném semináři, který jde jak po másle, jakmile řeknete trest, tak je zle. Dneska vlastně v té jeden extrém. Z každého dotyku se dělá třetí světová. Děti, když zjistí, že nedostanou na zadek, že není trest, tak začnou toho zneužívat a dostane se dítě na trůn a ta rodina jde do pekla. Prostě té rodině začne to říct dítě. Protože když má pocit dítě, že ovšem rozhoduje, že je na trůně, tak má strach, že rodiče jsou slabí, že jsou slabší než on, že se o tu rodinu musí postarat. A na druhé straně jsou zase i naše generace, kdy nás regulárně řezali jak psi. A nikdo to vůbec neřešil. A já hledám nějakou rovnováhu a hledám ji strašně citlivé, protože ta rovnováha je takhle. Nejlepší je to bez trestů, ale jsem připraven. Jo, takhle. Viděl jsem týrané děcka a bylo to něco strašného. Oni mají trvalé a nevratně poškozený mozek. A už nikdo s tím nic nenadělá. A na druhé straně vidím rodiče, kteří s plácnutí přes pínu dělají třetí světovou a mají obrovské výčitky svědomí. My jsme savci a vychováváme dotykem. A ten dotyk někdy je přísný a někdy je vlídný. Takže já mám k tomu spíš jakoby jako vlídnější postoj. Jirka nesměřitelný. Jirka nechce, aby se vůbec jako děti kdokoliv jako přísně dotýkal. Aby trestal fyzicky. Že ta ruka vás má chránit, mě vás má trestat. A, takže to je strašně těžké téma. Vůbec na tomhle je nás tady strašně moc a budou tady věřit emoce. Na semináři bych si troufal, tam bych ve 20 lidech a mohli bychom o tom hodinu nebo dvě, jak to doma nastavit, aby něco. Ale to je strašně těžké, protože já jsem prostě mladce na děcko. Velmi tvrdě. A dneska táta jako žije, má 85 a vůbec neví, že něco dělal špatně. Vůbec mu to nepřipadá. Nás opravdu řezal jak psi. Já jsem musel klečet na dřevech, tak jsem měl tažné ruce. A dřeva mi dával jako na ruce, když jsem mi pustil, tak mě zmlátil. Já to vůbec nechápu, proč to dělal. Takže já jsem Martinku jednou takhle plácl po zadku, pak jsme brečeli oba dva. A takže já mám tenhle přístup k tomu a když vám řeknu, že bych tresty nezakazoval, tak vám odborníci vmetou do obličeje právě to, ty jsi trestané děcko, ty jsi zmasakrované a přeješ, aby někomu udělali to, co udělali tobě. Já si to nemyslím, ale vidím strašně moc rodin, které se panicky bojí trestu nějakého jakéhokoliv, a ta rodina jim vůbec nefunguje, když se strašně snaží a chtějí, aby to bylo dobře, tak to prostě není dobře. A ještě navíc pohodlí do toho, takže děti nemají žádné povinnosti, oni nic nemusí, oni jsou nešťastné z podstaty. Oni všechno na knoflík, oni nic nemusí, oni mají být jenom šťastné. A nic jim nehrozí. A jsou přijímané takové, jaké jsou. A teď mě, kde jsem to viděl, kde to bylo, že učí všechny, že vlastně přijímáme, jo, já jsem dělal pro Člověka v tísni jeden seminář.
A oni říkali, že přijímají uprchlíky ze Sýrie a že jim říkají, že vás přijímalo takové, jaké jste. A říkali, zblázmili jste se, já vás přijímám s podmínkou. My vás přijmeme, ale budete tady respektovat tyhle pravidla. Protože jinak to nejde, že jo. A kdybych se ptal na tvoje pocity, tak ti kuci, co to napálili do dvojčat v New Yorku, ti určitě taky měli nějaké pocity a měli k tomu nějaký důvod. Že jo, já bych se na něco zeptal. Možná i týral otec, možná něco, ale to neznamená, že budeš, že zabiješ tisíce lidí, že jo. Takže teď jsem to trochu přehnal taky, ale prostě já věřím na trest jako zdravou součást výchovy. Ale musí tam být táta s etikou a máma vlídná. Protože dneska my jsme byli vychováni tvrdě, ale na něco se vzpomínáme, jako je to strašná sranda. Vzpomínáme, jako mi otec honil s páskem po zahradě a zakopnul toho, jo. A já jsem prostě kolem měl běžel a říkám, mě mlátit nebudeš, aby se zase dál. A na druhou stranu tam byly fakt jako hrozné věci, které se kterým jsem se vyrovnával až do 40. Prostě protože, když vás někdo jako řeže jak psa, tak vy vlastně, abyste přežil, ty se bavím o týrání, jo, tak musíte vypnout prostě nějaké spoje v mozku, abyste přežil. Prostě vypnete nějaké pocity. A pak se vám stane to, že jste s někým, chtěl byste něco cítit, ale nic necítíte, protože jste to musel vypnout, abyste přežil. Tak to je velký problém, ale to je týrání. To není to, když tátka přijde a prostě vy musíte to děcko, z toho vyvrslím, do Vlídna. Vždycky děcko musí, že máte nad ním převahu. Takže v Rožnově právě řešili, že kluk je drzý a že to, a Jirka říká, kolik má kilo ten kluk, a my, ona, maminka, 29, kolik máte vy kilo, 59, tak rychle do něj, dokud máte převahu. A my vlastně učíme, jedna z nejčastějších problémů, co jsou, tak jsou sourozenské vztahy, strašný bordel kolem toho je, šíleně jako to, a my normálně s Jirkou učíme ty starší sourozence, jak se dělají válečky, ten mladšímu, mohu to tady ukázat, ale nebudu tady ten. A říkáme, musí mít převahu, klekňaň ho, drž mu ty válečky, dokud neuzná, jestli starší a silnější, tak ho nepustí. Když to takhle vydrží, tak ty rodiny se nemají uzdraví. Protože ty rodiče zase už úplně do všeho. A my jsme, když jsme na to neměli čas, my na to nemáme kompetence zasahovat do sourozenských vztahů. Poslední informace z Las Vegas jenom je vlastně, jak se učíme nejúčinněji? My se učíme tohletoho synchronně vazby v mozku. Neboli prostě můj mozek se naváže na neurony někoho jiného a ta nejsilnější synchronní vazba je máma, já. Já se nejvíc učím od mámy, vždycky všechny děti. A kdo je na druhém místě? Od koho se učíme nejvíc? Od táty? Ne. Od sourozenců. Protože, a to je taky nové, a proto nám ta výchova tak moc nejde, že ještě před 50 lety většinu z nás vychovovali starší sourozenci. Takže v rodině platilo, vychovej prvního a pak už to pojede samo. Jo, to už taky dneska pryč. Rodiče mají hodně času, aby tě se komuntují do výchovy sourozenců, pak jim to nefunguje. Že? Takže tak. Děkuju. Ještě někdo se odváží? To bylo, ze zahru to bylo odvážné. To bylo. A je muž? Mezi no já jsem byl na přednášce u Františka Koukolíka, nevím, jestli znáte Františka Koukolíka, ale jsem na přednášce. Chtěl jsem se něco zeptat, ale nezeptal jsem se. Potom 300 lidí, já jsem někde ucel uprostřed, říkat, já to nedal. A nedal jsem to, takže jste odvážný. No, a to je taky, to jste borec, jste ještě řeknete, já jsem 120, to je super. Já jsem zároveň taky 120. Tak já to asi ukončím. Co myslíte? Jdeme se potulit domů. Já bych chtěla ještě jednou moc poděkovat. Ne, ještě? Tak povídejte. Mě by ještě zajímalo, co říkáte na to, když není rovnováha toho přísného otce a té matky vševyrující. Je to těžké, protože maminka musí dělat táto mámu. A to je mise, kterou nemůžete nikdy vyhrát. Takže tvoje vaše maminka, když má požadovat, ona se cítí zrazená. Jo, jako požadovat, tak jako dneska se neuklidíte, ne? Nebo když jsem byla na koupě, uvařila jsem, tak snad ne, neuklidíme. A potom moje zkušenost je, že máme chodí do vnitřní izolace, do zahořknutí.
že potom vlastně jsou zklamané, jak ta rodina funguje, že jim nikdo nepomůže, než vás doprošovat, si radši udělám sama. A dneska právě roste, ten výzkum už je starší, asi 10 let, že roste kritické množství žen mezi 35 a 40 lety, které jsou jako zklamané s tím, jak to v rodině funguje. Jsou fakt jako, že žijou vedle lidí, vedle někoho, ale jsou ve vnitřní izolaci, jsou opuštěné. Říkají, čemu, co to má za smysl? Já jdu do obchodu, tam to naházím do košíku, z košíku na pokladnu, z pokladny do košíku, v košíku do auta, pak do lednice, pak to uvařím, pak to připravím, vy to vše žerete, vykadíte a to je všechno. No, to je málo, že? To tam nevidí smysl v tom. No. A druhá věc je potom, když se otec musí nahrazovat tu mámu, tak je tam hodně nějak vždycky zmatené potom. On neví, jak se má chovat v tom venkovním světě. To je těžké. Jako. Takže samozřejmě, ale ten život je takový, jak jsem říkal, já mám v sobě tři díly, žena, když je někde moc přísná, jako to už, tak to ne, kašli na to. A děcka někdy to znamenalo, nebo jo, se to střídalo. Takže jsme proto od toho, abychom to vyvažovali. A ten život takový je, on není, my vlastně, vy jste to říkala, my hledáme rovnováhu pořád. To se říká evoluční optimum. Jak by to bylo tak akorát? A učíme se od rodičů a pak se díváme na naše děti, jak to zvládali. Je to strašně těžké, tam je spousta nánosů. Pro mě je strašně důležité, předtím, jestli někoho vezmu nebo s někým žiju, tak propovídat do krve rodiče. Jo, říct jim, jak ti naši vlastně žili, co oni vlastně dělali, co se jim povedlo, co bylo fajn, v čem byla máma skvělá, co podělali, jak to... Protože vlastně máme neuvědomovanou tendenci neuvědomovaně předávat všechno, co jsme dostali. No, to je na další, to je na povídání hodně, ale vlastně vybíráme si partnera podle takového zvaného vnitřního kódu tajného. Já vlastně hledám, když to velmi zkrátím 15-minutovou přednášku, tak hledám někoho, já jako chlap, kdo se podobá vlastně mé mamince. Já hledám domov. Hledám vlastně... jaké mám tělo, jaký mám hlas, jaké mám zabarvení hlasu, tak ty to vnímáš. A buď ti zní, nebo ti nezní, buď tě přitahují, nebo ne. A potom máme vlastně tři stupně. Máme, že když je potkáme my dva, nebude ti blikat kontrolka výstražná, že ne, tak pokračujeme dál a zjišťuješ, bude mi příjemné, když se mi dotkne a voní mi ten člověk. A když to zafunguje, tak třetí je, že si máme o čem povídat. A když to takhle zafunguje tyhle ty tři věci, tak s velkou pravděpodobností máme podobné výchovné vzorce do 6 let, situace, které jsme zažili, a proto se budeš přitom si cítit dobře a nebudeš vlastně vědět proč. Já si je dotknu a ty řekni, víš to, jo, vím. Určitě. Jasně, že jo, jasně, že ne. Takže my hledáme převládající vzorce z rodiny a aby to fungovalo dobře, tak já musím do krve propovídat věci, jak to bylo, jak to nebylo. Protože fakt to nevím a fakt to předávám dál. Táta nás budil tak, že nám recitoval básničky, ale jenom do poloviny to zvíře, jo. Takže on přišel a řekl, neřekl, u lavice dítě skrálo, splná hrdla křičelo. On přišel a řekl, u lavice dítě a odešel. Pořád se přišel, splná hrdla a zase odešel. Já jsem to nenáviděl, co? Pak řekl, ho zabiju. Kolik je za vraždu otce? Já prostě, možná si to vyřeší obet. Se brachopánovi. A teď střih, má 25 let a teď jedeme z bazíku, taková ta pohoda vyplavaná. A Marta, Kaťko, jsem se tě chtěla zeptat, proč ti všechny básničky říkali jenom do poloviny? Vůbec jsem o tom nevěděl. Vůbec. A všechno to opakuje, že do krve propojá rodiče, aby se mi to nestalo a pak už jeden. Skončíme. Osa. Skončíme. A jak z toho teda koloběhu od těch rodičů, že jako dá se z toho vystoupit? Dá. No, jestli se z toho dá vystoupit. Tím, že se zastaví, že si poctivá, že máš vnitřní etiku, že toho partnera najdeš a propovídáš to s ním, jo? Že fakt to je zlé, že se chováš, řveš. Já jsem třeba byl schopný jako řvát, jsem první třeba byl strašně přísný. Fakt, já jsem po něj řvát tykr. Já říkám, co budeš, jako, jsi přišel z práce před 5 minutami. Ty vůbec nevíš, co se tady dělo. Akorát se z práce tady vyvízlo z nami. Já jsem byl nejsilnější v té rodině, já říkal, buď taky ticha, mohl jsem to říct, že jo? A říkal, ty máš vlastně pravdu, že jo? A ty jdeš krok po kroku. Teď ta děti to naučí. Oni ti řeknou, jak to je. Nesmíš to moc přehnat a potom když to prostě propovídat to. Vlastně my nemáš nic jiného, než to poctivě propovídat. Nic, žádný nástroj nemáme. A když vidíš film nebo knížku, tam ti něco ťukne,
jo, to je o mně, nedělám to, řekni mi, jo, jo, krucifix, tak zkusí zase později nebo něco, zastavit to, ale to je strašně, strašně těžké, ale jde to, jde to. Tak už můžu? No jasně. Tak já bych chtěla ještě jednou moc poděkovat, že jste přijal naše pozvání. Protože ono to vlastně nebylo jenom moje pozvání, ale bylo to i trutnovských listovačů, kteří vás napsali do mýho seznamu. Takže jsem moc ráda, že jste nás poctil. Jsem ráda, že jste přišli vy a doufám, že přijdete zas. Teďka přes léto listovat budeme listovat až v září, takže sledujte Facebook nebo stránky, určitě se něco objeví a doufám, že se zase někdy uvidíme. No, já jenom řeknu jednu věc, já jsem se díval na to listování, a máte můj jako hluboký respekt. Jako já jsem jedu někam, nevím kam, já jsem tady v životě nebyl. Já jsem říkal, tak přijde tady vůbec někdo nebo něco. A tady je plný sál lidí, vlastně posloucháte, jak si povídáme. Já vás fakt obdivuju. A tohle, co tady máte, to je fakt hodnota.